Právě, právě. Jako od o to nedostaneš, tam víš, že si úplně v prdeli, ale od toho Neymara Mbappého, tak tam jako dokážeš dostat práci směrem dozadu prostě. Jo, je velká šance, že by toho Karvala zrámoval zozadu. Jo. Na Pensku. No jasně. Favorí nám Mbappého? Jako tým, který ho potřebuje a zároveň má šanci, reálnou šanci. A není to Real Madrid. Neymar mohl, jakoby, kdyby si udělal klíčku, tak mohl střílet levou, ale samozřejmě naprosto správně jakoby by to Ale, ale počkej, jako já nechci říct, že, že to neměl přihrát, ale že mohl jít do zakončení a bylo by to podle mě podobný jako prostě třeba ten Nunes nebo Salah. A plus Mendy letos nemá vůbec dobrý jo, rok. On prostě dělá letos fakt chyby, spoustu chyb. Jo, dělá hrubky hrozně. Čiže kope, kepa, opět jednotko ty vole po těch rokoch, po té přestupové částky, jako bylo by to hodně fajn. To hmm. už čtvrtý pěkně. Zběráme te body. Yes. V apríli jdeme vyklepat Zlatana, poslach ho do dvouchodku. Ahoj, vítám vás u nového podcastu, je tady další díl rozkecána a klasická vás zdraví, úderná dvojka Velká práža, ahoj. Ahoj. No a dneska se budeme bavit o spoustě nových tématech. Zároveň jsme vám chtěli poděkovat, že nás je už skoro 90 na Hero Hero. Teďka je tam tuším 87 lidí, já jsem se koukal asi dvě, tři hoďky zpátky. Takže děkujeme všem, kdo se připojou na Hero Hero. Zároveň minulý rozkecáno mělo přes tři hodiny, ne, na Hero? Jo, alebo tři přesně. No nebo myslím. přesně tři, nebo lehce přes tři hodiny mělo. A dneska to určitě bude zase taky nějakým způsobem prodloužený i od klasického rozkecána, že máme tam nějaký bonusový témy a tak dále. Uh, velko co bude nebo jaký témata vlastně budou na Hero. A vlastně ještě jedna důležitá věc, nevím, jsem to minule říkal, ale pokud jste na Hero Hero, tak si podcasty můžete pouštět i ve formě MP3 nebo v audio formě na Apple Podcast pro iPhony nebo Google Podcast pro Androidy. A velko, pojď nám říct první, jaký máme témata na, na Hero Hero. Vyhodnotíme si typovačku lidi Maestrou, tam jsme byli oba asi dost mimo. Okay. Uh, budeme rozobrať bapého tému aj normálně, ano, v tej klasické mm -hmm. verzi, ale skoro jsem se chcel s tebou pokecať o tom, pobavit o tom takto, kam s Bapem, protože mohlo by to být zaujímavé kluby, a, kam by no, mohlo to, to je ísť. jedna věc a máme vlastně, to jsem zapomněl, ty jsi to teďka připomněl, že máme novou rubriku, která se jmenuje Nakládáno. <laughs> máme novou rubriku, která se jmenuje Nakládáno. Velko, pověs o tom lidem víc. <laughs> Ak budeme si trošku uťahovat z některých hráčů alebo z manažerů. Jako tak spontánně, uvidíme, čo nás uh -huh. napadne, ale budeme si prostě nakladat yes, yes. no? Bude to normálně součást rozkecána, jako, jako byl hlas lidu, tak, tak máme, máme teďka jako nakládáno s tím, že jsme říkali, že v momentě, kdy bude na hýrou nějakých, dejme tomu, 300 lidí, když bude na hýrou, tak se vrátíme i s, i s hlasem lidu, aby, aby, tam toho bylo víc. S tím, že nakládáno vlastně, vlastně půjde jenom na hýrou, aby jsme neurazili pro jistotu některý fanoušky tady veřejně. Víš, jaký mám dres dneska? No, máš určitě Real Madrid. Ne, nemám Real Madrid. Koho máš? Mám Neapol, čiže fanoušky Juventusu má už preklínají. No. Ne, klasický Juventus <laughs> se přesto dařit a ty si fanoušek úspěchu dělá, no je to tak. Jo, nevím, proč jsem si nedal keď Benzemu, keďže dneska vyhrá zlatou loptu, doufám teda, ty vole, no. <laughs> mě prekvapilo. Kdyby, kdyby to vyhrál mesík, který není domanovaný, za to, jak bránil teďka o víkendu. <laughs> Jej, on tam lítal, ty vedejte mu to. <laughs> no, takže mám Neapol, takže nevím teraz, komu fandím, asi ne Juventusu, ani AC, ani Interu. Mm -hmm. uh, takže pozrieme se na Bapeho a na Xaviho, dělej uh, PSG. Tak, takže takže to skup... jenom se že to skáču, ale s, dneska teda v nakládánu je rubrika Šavi a Mbappé. Jo, to se Koko okay. <laughs> Kukus Šavi, co změní jedním vstřídání celý zápas. Jo, uh, Pozríme se na PSG, nevím, či jste sledovali zápas Marseille-PSG, ale tam se opět pro mě ukázala jedna podstatná věc, že jednoducho PSG hrá Velmi dobrý futbal, keď hrá na protiútoky, čiže trošku sa na toho zavrtáme. Kepa opět jednotkou, Tottenham skrytý favorit na Premier League a potom sa pozrieme na Keina a důhovu vlajku, je to niečo, co rozpútalo velmi velké vážne. No a v tej klasickej forme rozkecána se pozrieme na El Clásico, Liverpool versus City, pozrieme sa na toho Mbappého, ako jsme už rozprávali, na Chelsea, na Bayern, na United, na Juventus, Joao Felix, MS Katare a na Jonathana Davida, čo by jedného z najlepších strelcov Lidí One. Mm -hmm. máme pred sebou opäť kopu tém. Zároveň ešte v tej Hero Hero verzii sa pozrieme aj na otázky od fanúšikov a tiež si pozrieme nějaké highlighty. Dneska som tam vybral tři uh, tri najväčšie zápasy. Mm -hmm. To je Real, Barca, Liverpool, City, PSG, Marseille. Mm -hmm. Můžeme se Môžeme sa spoločne pozrieť na zákroky Kepu. ty okay. Tie boli fakt úžasné. A potom som vybral Meguairové failure 8 <laughs> minut To... Či, to, je, to bude hrozné peklo. Čiže na konci máme Meguairové fejly a týmto zakončíme. Okay. Čiže fakt dosť dlhé rozkytá nás nás čaká. No a neviem, či si niečo sa povedať. A po, sorry, sorry. Ešte nech začneme, už nám asi 5 minút. Máme tu ešte 3 básničky. Jej. Máme tu 3 básničky o Arsenale, respektíve United. Je to vlastne stávka, ktorú prehral Práža s Johnnym. Mm -hmm. A vlastně mi se stavili, že ten, který prehrá, bude muset odrecitovat básničku. No a já ja som špína povaha, já ja som vybral tři. Čiže že bude mít tři básničky a povím vám, sú to poriadné strely. Vybral som jednu z nejvíc lajkami, potom som vybral druhou najlajkovanejšiu. A potom tam nějaké básničky přibudly trošku neskor. Mm -hmm. a jedna byla fakt raketová. Tak jsem ještě vybral já treťu bonusovou. Okay. Čiže právě má tři básničky, které musí odrecitovat, tak to krásně. Ale mě to vůbec nevadí, protože Vilian říkal, že do tří let vyhraje Arsenal mistrů, takže tu trojku tam držíme. <laughs> <laughs> já si s tím úplně v pohodě. Takže tři básničky, není problém. Takže já začínám první básničku. jo? Je to básnička s nejvíce lajky. Nejzářivější hvězda v United je ten hagová Pleška. Talent jako Saka bys tam hledal stěžka. Fanoušci United budou říkat, že je hodně talentů odtamtud, mám ale připomínat, jak skončil Mason Greenwood. Jak by řekla prážová sestra, kapitán United je Harry Maguire. Jen připomínám, že stál Saku, Jesuse, Martinelliho, Odegarda dohromady a ještě k tomu pár eur. <laughs> Na lavice Arsenálu máme Fabia Vieiru. Je trochu hubený, ale pořád lepší než Ronaldo, který ukončil kariéru. Jo, ještě, ještě poslední odstavec. United mají větší legendy, už slyším ten brek. Ty mají ale buď úchylku na prstu je vlastní dcery, jsou to ale alkoholici nebo vypadají jak šrek. Ach jo, ty, no, tohle bylo fakt dobrý, ok, cením. Uh, druhý nejvíc lajků. Sloník z Arzenálu zhora zhlíží, jak Brentford United ničí. Gunners k titulu se blíží, Red Devils v steky klíčí. Ze stromu se spadnou nechystá, na krále z Manchesteru se nachystá. Učeň mistra porazí, i když Haaland fotbal kazí. Sloník všechny... Jo, sloník všechny body spase, Greenwood sedí v base. Gabriel, kam se podíváš, na Eru Liverpoolu zapomínáš. Uh, sloníka všichni milujem, budoucnost, jak United si malujem. Kde Ronaldo leští lávku a ten hák zase plešku. Kokoz ta druhá byla možná za mě ještě lepší. Jako, Já ten sloník je jako geniál. ten sloník velká věc. To bylo hodně dobrý. Ta, taková jakože, možná to bylo mým punchlineu, ale, ale jak to bylo krátký, tak, tak mě to asi bavilo ještě víc, takže granát. Jo, a ten, sloník slovník tam, tak je ten našek, jo, jakože věci, <laughs> a. a poslední, kterou vybral Vilko. Gunners ty jsou na vrcholu, United zase padají dolu. Martinelli čtyři góly, Manchester má samý mouly. Roncek na lavici každý týden sedí, se slzama v očích na debakli hledí. Saka s misrou, Saka s s Martinelli, United ty jsou v prdeli. Konferenčka na dveře už čuká, Greenwood si už nezašuká. <laughs> ty pičo. Antony zas dělá točky, ostatní jsou stejně močky. Utrácíte miliardy, kupujete sami jardy. United jste soupeř dobrý, všude rozdáváte body takhle my, jo, takhle my se rozloučíme, z vrcholu se poroučíme. Jo, takže děkujeme všem, kdo napsali básničky do komentářů, jako tyhle tři byly fakt střely. Jako, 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 fakt dobrý, jakože kreativita, velká úroveň. Takže děkujeme všem, kdo se zapojili a já si myslím, že stačí, že můžeme začít. Tady nahráváme se 10 minut. A... Takže jsme již řekli, kromě toho, že to je obna. To no, je skvělý, klasicky. A že naložíme šavimu. Jo, tak ale to až na hýrou, že jo, aby vilka nehejtovali. <laughs> no, tak jdem, jdem, to vyhodnocení, nebo vlastně ty máš... První téma El Clásico teda. Jo, je tvoje. tvoje. Aha, moje. El Clásico. Po, pozápasové po od hlavného hrozocu je uvedené, že Joan Laporta si po skončení El Clásica na... Namířil rovno do šatně. A... Počkej, můžu, můžu, do toho skočit? Uh, víš, co dělal Laporta v šatní rozočích? Stažoval se, že si hráči nezničili platy? No, ne, on chtěl, aby si i rozočí snížili platy. <laughs> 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 Osma finančná páka. <laughs> pojď dál, pojď dál, pojď dál. tak to mě napadlo, jako jak si, jak tam přišel, ty jle, Laporta zabiják, ale. <laughs> Pod zápasové zpráve od hlavného rozhodce je uvedené, že Joan Laporta si to po skončení El Clásica namířil do šatňa rozhodcov a opakovaně žádal vysvětlení některých rozhodnutí, až mu nebylo nakázané, aby opustil šatňu. Carlo Ancelotti. Klíčový byl prvý polčas, V něm jsme byli lepší, důraznější a efektivnější. V obraně jsme to zvládali dobře, protože dost tlačili. Byli jsme sebavedomí, Boli jsme sebavědomí začínat útoky z obrany a preto jsme byli efektivní. To byl kružík zápasu. Shavi. myslím si, že jsme možnosti. V druhém počasí jsme inkasovali gól na 2-0 a stredania, které jsme uskutečnili, vnesli trochu agresivity do našej hry. Dnes jsme hrali proti vyspalejšímu týmu, který věděl, co chce robiť. Real využil šance, které si vytvoril. My nie. musíme zlepšit našu hru a zaviesť zmeny, povedal Shavi. Kokos, já už jsem tam něco měl, ale si počkám na nakládanou. <laughs> si počkám radši, to tady nebudu pouštět. Já se popravdě přiznám, že nerozumím popravdě velmi tomu, že aké nějaké udalosti chcel Joan Laporta vysvětlovat. Hmm. Já vím, že tam fanúšikovia jeden čas volali, že na Levandovského mala být Penska, podle nás tam uh, Levandovský jasně naskočil, i když hmm. tam byl kontakt, ale penálta uh, penalta určitě ne. A ďalej, ja si tam nic sporné nepamätám. Ako to trošku taká blbosť že prostě fakt, že dva zápasy šli súbežně. Já jsem mal tu United, tu jsem mal, mal El Clásico mm. a následně skončilo toto a išlo Liverpool City. Mm. Čiže možno nějaké, že mohlo mu někdo dostat dvě žluté karty alebo niečo. priznám se, možno áno. Mal jsem zvuk pustený právě na El Clásico. Nič tam nebylo spomenuté, nic som nezachytil. Nějaké sporné situácie, okrem teda tej penalty na Levandovského, která pro mě byť nemala neviem, čo pán Laporta tam ještě akože ďalej videl, alebo čo chcel riešiť. Fakt netuším. Za mňa Real jasne lepší súpe, akože jasně lepší tým. prostě využili šance s tým súhlasím, ako povedal Šavi, že oni tam pár šanci mali, nedali gól. Real ukázal prostě, že je fakt vyspelý, efektívne mužstvo. Hmm. Ja neviem, možno mali 3 šance, 3 góly. Mm -hmm. Prostě ukázali, že fakt Real je skúsený. Toni Kroos krásny zápas odohral, ale aj ďalší hráči, takže za mňa výsledok správný, možno 2-1 by tomu svečalo le, možno lepší, a zase to až takovou rolu, mm. či 2-1, alebo 3-1. Nevidím tam žiadny prúser, žiadny moment, který by nějak ovplynil výrazně zápas. Mňa to El Clásico, nebyl to zlý futbal, ale mě to nějak nestrhlo velmi, že ty vole El Clásico. Mm -hmm. Takže asi tolko k tomu, že tomu Laprtovi nechápem. Carlo Ancelotti, tam vlastně souhlasím s, obom, s oboma vyjadreniami, které povedali manažery, že jednoducho fakt Real hral dobře, využil šance, Barca jich nevyužila a, a teď cít prostě, asi k tomu ani nemám nějakou čo věci mm -hmm. povede prostě Real byl lepší, no, tak vyhrál zásluženě. Ale já, já, k tomu El nějak moc extra nic nemám, protože právě hrálo se to jakoby souběžně. Já jsem vlastně, to bylo vlastně v neděli, kdy jsem vlastně došel do té Vídně, jak jsem šel pěšky, pěšky jakoby z Brna. Tak to byl vlastně ten třetí den, když jsem tam došel a já jsem to hezky načasoval, takže ten poslední den jsem šel schválně málo, abych byl už okolo jedný druhý v, ve Vídni a mohl se v klidu koukat na fotbal. Ale jako, pro, mě, pro, mě, byla prostě priorita United, který jsem chtěl vidět a potom, když jsem se jako rozhodoval, tak upřímně jako zápas City, nebo zápasy City proti Liverpoolu jsou vždycky masakr. Takže prostě jsem se koukal potom City, City Liverpool a ani jsem El Clásico vůbec neviděl a já jsem se koukal, jsem si tam zašel do restaurace, mám, mám předplacený ten Sky, Skylink se to jmenuje, jo. tak to mám předplacený a a je to bomba, ty vy tam můžeš na telefonu koukat prostě kdekoliv ve výborné kvalitě, naštěstí mám teda data i v zahraničí, což mě samozřejmě zachránilo a takže já jsem tam koukal na to a L jako samozřejmě vím výsledek, a, ale to je vlastně jakoby všechno, protože protože jsem to prostě neviděl a, a ten zápas nebo takhle, City i Liverpool mě prostě přišlo atraktivnější. Mm -hmm. Takže tak, mm -hmm. no, takže... Zdává si zmysl. Jo, jo, jo. Ale samozřejmě gratula gratulace Realu. Gratulace Realu, protože Barca má letos dobrý tým a gratulace určitě Realu k vítězství. A zase se o trošku přiblížili k titulu. Jasně, je hrozně brzo. Tenhle zápas určitě o titulu nerozhodl, ale je to i takový psychologický mm, psychologický bonus, by se prostě dalo říct, no. mm -hmm. A další jako, že taký úder pre Barcelonu, pretože vieme, majú to v Lige majstrov no nahnuté. Tam už o postupe fakt neverím. A no, jak je, s postupem v tom v lize mistrů. Ak Inter, post, ak Inter porazí Plzeň, sú v Takže je vlastne hotovo. Ak Inter porazí No jasne, ale tak toto to je ako... Protože mezi druhým a tretím miestom, alebo v případě rovnosti bodov rozhoduje vzájomný zápas hmm. a Inter doma vyhral, vonku remizoval. Mm -hmm. Takže vlastně rovnou s bodou nestačí Barceloně. Jo. Takže Inter vlastně úplně v klidu může... A Barca by vlastně musela porazit Bayern ještě. Mhm. Mm mm. Tam už je skoro fakt hotovo, no, ale chcem si počkat na nějaké oficiální Jo, počkáme si na to. A potom ofiku. urobíme i podcast Přesně. o Barceloně. My jsme i měli mít podcast vlastně dneska o Barceloně, ale před od... týdnem dokonce, ale odložili jsme ho potom, co prohráli s tím Interem vlastně. Takže, mm. takže počkáme si, jak to bude ofiko, nebo jak dopadne ta skupina a potom bude hned podcast určitě o Barse, no. Čiže nie, tento týždeň ani další, lebo teda ta Liga majstrov nehra, ale až potom. Jo. No a uvidíme, jako jestli uh, ono teďka další no. kolo hraje Inter hned z Plzni? Toto nevím. Taky. Ale zdá se mi, že ano, že Bayern Barca je teda zápas. Já mám pocit, vlastne... jako prvního, prvního, Vím, že hraje Inter Barsa, teda Inter Bayern, protože jsem uh, řešil, jestli na ten zápas pojedu, takže... No a teraz tento týden se nehrá, takže 25. 26. asi bude hrať. No? No nevím. uvidíme, no to je jedno. Uvidíme, každopádně, či hraje Barsa, Bayern, nebo prostě Barsa musí vyhrát oba zápasy. Ja. No jasný. Ne? Když vyhraje, tak vlastně je vymanované mm, a dovidíme. Mm, mm. No, poč poč počkám, počkáme se jakoby na to, ale souhlasím s tím, že i po psychologické stránce prohrát to El Clásico není úplně pozitivní. Myslím si, že pravděpodobně vypadneš už ve skupině Ligy mistrů. A zároveň, jako takhle, je potřeba zase říct, že Barsa měla fakt těžkou skupinu. Ne neříkám vůbec, že by neměli postoupit, oni určitě měli postoupit, to, to bez sporu. Prostě mají lepší tým než Inter a určitě by měli jít dál než Inter. Ale je to, jako zase je to vypadnutí ve skupině prostě v té nejtěžší skupině. Za mě je to prostě, jak vyp... když to trošku řeknu blbě, jak vypadnutí prostě ve finále, ne ve finále, ale prostě ve vyřazovací části. Víš, že prostě Inter je takový ten tým, který by si dostal osmi finále nebo čtvrtfinále. A kdyby se s ním vypadl, tak by to bylo taký, že blbý, ale nebyla by to ostuda. Ale ono vlastně vypadnutí ve skupině vypadá jako obrovská ostuda, ale ve finále, víš, jsou tam prostě tři týmy, které jsou všechny top. Jo, ale kdyby mě postupil Inter, tak by si pojela OK, dá se to čekat. Hey, jo, to jo. Jako určitě jsem si před začátkem skupiny řekl, hele, 100% Bayern Barca dál. Mm -hmm, asi tak. Čiže na jedné straně s tebou souhlasím, já to těž stále tvrdím, ale na druhé straně si stále myslím, že Barca měla být na druhém místě. Mm. -hmm. Čiže zklamaně to je, ale něj také zklamaně, jako keď v rok roku vypadli s Benficou. No jasne. Ja viem, že niekto mi písal, že ale minulého roku Benfica mala ještě lepšiu formu ako Inter. To je sice pravda, ale stále je to možno iba Benfica. Mm. A jednoducho, nech má Benfica v portugalské lige sériu, ako chce, stále je to tým, ktorý musíš povedať. No jasne. Hej, čiže za mňa Inter ťažší super ako minuloročná Benfica. A tým pádom jednoducho musíš postupit. Navyše bol tam Bayern. Podľa mě Bayern nie je lepší ako minulého roku. Ztratili svojho najlepšieho hráča. A tiež majú podľa mňa svoje problémy. Čím tvrdím, že Bayern, akože som očekával, že by nepostúpil, ale jednoducho aj ten Bayern pro mňa bol poraziteľnejší ako minulého roku. Mm. Hej, ale, ale, stále to nemění, že, že tá skupina jednoducho je ľahšia, pretože jednoducho Inter vždycky bude vragý pred Benfiku. Nech je no, situácia je. stále, stále to platí, čiže podľa mňa pre sú veľké sklamanie, že, že nepostúpia možno. No a to klasiko, prostě reálne lepším ústvom stále. No. Mm. Akože podle mě, dajme tomu z deseti zápasů, by Real vyhrál sedem. Alebo šest, možná nějaká remízka, nebo peť by vyhrál dva remísky mm -hmm. a dve remísky a tři vyhry pro Barsupové. Mm -hmm. Takže asi tolik k tomu. Mm -hmm. Něco ještě o klasiku? podrome Levadovského, který jde vyhrát zlatou loptu do Evropské ligy. Držíme palce. <laughs> Chudák Leva, Jako skrz toho Levu, mě to mrzí asi nejvíc, protože Leva je fakt jako jeden z mojich ne nejoblíbenějších fotbalistů, ale já fakt ho mám hodně. To je Benzema. Rád. Jako, já, mám fakt, fakt, levu jakože rád. Jako leva vyhraje nejlepšího střelce na Ligy. Takže. To, nebo nesouhlasíš? Jo, souhlasím. Jako já fani Benzemovi, mm -hmm. ale Levandovského těž milujem, ale. Prostě Benzemovi asi fandím o procento mm -hmm. A já jsem prostě zase tým Levandovsky. A to je kvůli tomu, že prostě za mě už měl mít dva, dva zlatý míče. Je, jeden prostě v koroně a druhý, druhý co, co tam byl hned rok. Stále nechápeme, že tu zlatou tu z té koroně zrušili. To vůbec nechápu, to absolutně nedávalo smysl. No to je jedno, ale no. prostě minimální jeden měl mít na miliardu procent a, a ten druhý prostě za mě měl mít taky, když jako, no to je jedno. Prostě za mě měl mít leva už dneska dva zlatý míče a nemá ani jeden a, a roky běží a on i když letos má zase formu jako prase, tak už ten zlatý míč potom je teďka prohrál, protože pokud nebude v Lizmistrovku, prostě nevyhraje. To nevím, co by musel dělat, hlavně Haaland jde jako Magor, takže jako to prostě bude mít hrozně složitý, no, chudá kleva. Tvě, jsem vůbec zvědavý, jestli to vůbec někdy vyhraje, no, ale no, to je jedno to zase na nějaký, na nějaký, další téma. A klásiko klasiku asi nic. Mus, musím říct, ale že vlastně jednu věc, co ještě mám, že po docela dlouhý době mě to El Clásico mm. fakt zajímalo. Je, jako, zní to debilně, protože jsem to neviděl, ale kdyby se hrál jakýkoliv jiný zápas než, zápas buď Manchesteru, kterýmu prostě fandím, a nebo zápas City Liverpool, což je za mě prostě, to je fakt jako to ani nemůžeš mít lepší zápas, no jakože ve světě obecně, tak asi kdyby se hrál jakýkoliv jiný zápas, tak si jdu podívat na to El Clásico. Že a fakt jsem ho chtěl vidět, jenom prostě to zrovna vyšlo kde debilně. No. Takže tím chci říct, že se podle mě ta atraktivita toho El klasika zase vrací zpátky. Ne úplně samozřejmě, to nebude jako úroveň Messi, Messi Ronaldo, to je jasný, ale, ale jde to dobrou cestou zase, zase zpátky. Vrátí se zpět, ale sám nechápem ty televizní společnosti, alebo hmm. kdo to vyberá, že jako může dát dv, dva největší zápasy uh, v rovnaký vůbec, čas. Približ, no, nemá, to nechápu. To nedává no smysl. Jo, to, dohodněm se a nie tak fanoušiků a teraz no, tak pozem si prvý polčas, potom je prestávka hmm. a uvidím z druhého počasu 15 minut. Víš, prostě, Všetci potom, alebo velká část fanoušek prostě prepla v 60 minúte na City River. Mm -hmm. Alebo to aj nepozerala, hej, prostě nedává to zmysl, však, tak jak si to rozdělím, mm -hmm. ty vole, a chcem mať čo největší sledovanosť, ne, tak vidím, že ty vole, vyberám ten zápas, čas, tak povím, ty vole, tak tedy hráte ten City, Liverpool, už to mají potvrděné, že hrají o čtvrtej. Vole, dajme dejme to o ty šestý, alebo o ty No jasně. Tak že my zarobíme, budeme je mají Jo, jakože pro všechny by to dávalo větší smysl. Televizní společnosti by vydělali víc peněz, fanoušci by se mohli podívat na oba zápasy, takže by byli spokojenější. Za mě zvláštní prostě, no, jakože Nenává nedává to smysl. někdy fakt smysl, no, fakt to někdy nedává smysl. A, a takhle, mm. ono, já, já když si třeba to vrátím do Premier League, tak tam se často děje, že prostě třeba FA nevyhoví těm týmům, který hrajou evropský pohár. Víš, že jestli si pamatuješ, tak to bylo někdy v... ještě za Murínia v Chelsea to bylo. Jestli si pamatuješ, jak hráli s Atletikem Madrid semifinále Ligy mistrů. Mm. A bylo to v druhý působení Muríňa. No a okay. asi tři nebo čtyři dny předtím hráli s Liverpoolem v Lize. Byl to mimochodem ten zápas, kdy Liverpool, kdy uklost Gerard. Mm -hmm. No a uh, Mourinho dal tehdy úplný Bčko, hrál třeba i Kalas prostě v tom zápase v základu a, a fakt tam hráli hráči úplně, že co, co normálně vůbec nehrajou, Je, Jediný. myslím, že někdo byl vykartovaný, nevím, jestli to byl Matič nebo někdo takový, tak ten hrál v tom ligovém zápase, protože byl vykartovaný na tu odvetu Ligy mistrů, no ale víš, že FA uh, vlastně neuvolnila nebo nedovolila změnu toho programu pro Chelsea, aby jim pomohla v evropských pohárech. Tak Mourinho řekl, hele, fuck it, tak prostě my tady dáme bečko, kašlu na ligu, je mi jedno, jestli tady pomůžu Liverpoolu a, a se na ligu mistrů. Takže na tohle jakoby uh, znevýhodnění nebo spíše nebyli ochotní udělat ústupek, tak jsem jako, jakoby od FA zvyklý. Ale co se týče tohodle případu, tak tady šlo o peníze. A já jsem vždycky zvyklý, že když televize můžou vydělat peníze, tak vždycky tomu jdou naproti. Takže tady mě to přišlo taký zvláštní, že tady by reálně ty, um, ty televizní stanice prostě vydělaly víc peněz, kdyby, kdyby ten čas změnili. No. Mm. Je to tak? Takže takže tolik k tomu. Uh, Přesouváme se teda na druhý zápas Liverpool versus City. Uh, vyjádření klopa. James Milner. No tak, kolik lidí si myslelo, ale ne, Milner proti Foudnovi. Vedl si však velmi dobře. Museli jsme najít několik řešení, ale nakonec všechna velmi dobře fungovala. O červené kartě. Je to moje chyba, v tu chvíli jsem to přehnal. Vím, že... Č... Vím, že je to červená karta a to není v pořádku, ale chtěl bych zmínit, jak to nemůže být faul. Přál bych si, aby mi to někdo vysvětlil. Úplně upřímně, to jako, to byl faul, myslím, že to byl Bernardo Silva Bernardo na foul. Salaha. Ty vole, jak tohle nemohl být faul, jsem absolutně nechápal. Já jsem v tom zápase přál City, ale jakože extrémně jsem nechápal, jak se tohle prostě mohlo stát. Že ono tam úplně jako zahodil, že jo? A rozhodčí, jo, jdem dál. Jako... Já souhlasím, ale na druhé straně jsem z jedna čas mého já rozpráva, že konečně klub ostal potrestaný, mm -hmm. protože to jako on někdy vylekl na těch rozhodců mm -hmm. a jednoducho nedostal ani kartu, aspoň já si nepamatám. Možná ma někdo opraví, možná jsem trošku subjektivní v tomto, ale mně všeci tyto klopovia, kontovia připadají, že tam hrozně někdy skáču tam na těch rozhodcov dobe, že a nikdy nebyly vyhození. teda klop teda to přijde také, že možná vždycky v tomto smyslu nějakou imunitu. Hmm. Nevím, možno fakt já se, fanúšik fanoušek Liverpoolu, ma možno opraví, že nechcem teraz něco soudit, to je moje taky pohled, že ako to vnímam, a fakt mi přišlo, že klop doteraz té ras ani vyhodený. To asi byl, jako podle mě. Jako bol asi, ale mi to vždycky priget tam skáče, jako úplně jako To mázol. jo, kámo, ale vem si, jak Ferguson řoval po rozhočích. Jo, vrátím, že to je nějaký můj asi subjektivní hmm. pohled, že jednoducho jako u, u... Mě to někdy priget je cest, tam oni vystávají. Jako ne? u koho mi to přišlo vždycky mimo, tak byl Mourinho. Ten byl vždycky vyhozený a ať udělal, to mu začal udělat jedna věc a hned ho vyhodili vždycky. Tam, tam to byl fakt přepal, <laughs> jeho vyhozovali furt nonstop. A myslím, že přišlo, tak oni, že Klopp ten vždycky má nějakou Jo, a imonitu, to asi, že prostě... to asi jako by, jo. Ale jo. tady s ním úplně souhlasím, já bych vyletěl úplně stejně. Jako upřímně, já jsem v tom zápasu prostě přál víc City, ale... No jsem so, dobré, že vyletěl, ale byl potrestán, to se mi jo, páči jo. prostě. Ale, ale, já bych vyletěl taky v tomhle případě, úplně. Jakože já, já, já jsem na to nadával a to jsem prostě fanil tomu druhému týmu, že jo. Nebo keby ho nevyhodili, tak ještě by tam potom byla fotka, jako tam klub z ten ksich, ta grimasa a ještě by ho chválili, že emocie. <laughs> Víš, že bojuje, alebo něco. prostě typický hype. Yes. Hrozné. Takže asi to... je takovej... Ale jsem, že to byl faul. Jo, taky, taky, taky. taky. Uh, potom druhá polovinace je tady. Uh, Gary Neville o Salahovi. Je výjimečný, před zápasem se mluvilo jen o Erlingu Haalandovi, ale Salah nám připomněl, jak vypadá světová třída. Jakoby, jasně, Salah dal rozhodující gol, za mě odehrál i relativně dobrý zápas, ale já bych ho třeba sežral za to, že nepřihrál Žotovi. Jdou prostě dva sami na bránu, mohl mu přihrát, dával by to do prázdné brány. To je ten, který tak těsně minul. Jo, no on to neminul, on to Ederson vyrazil jenom z toho rozhodčí Ederson to vyrazil nakonec, zároveň, ano, ano, máš pravdu. A jinak famózní zákrok Edersona, protože to jako byl brutální zákrok, jak tam vyškrábl. Uh, ale kámo tohle ví, že jdeš úplně, že do prázdné brány. Mimochodem, to je taky jako hrozný solista, takže já se možná nedivím, že mu to nepřihrál. Možná, že by tam s ním šel Mane uh, minulý rok, tak by mu to třeba přihrál jako myslím Salakmanému, ale ale že to je třeba hrozný solista, já mám na ní jakože vždycky, vždycky nervy, když, když jako koukám v portugalský repre, on fur soluje, ale úplně nesmyslně, a nebo ne soluje, ale spíš on, když se dostane do střelecké pozice, tak on prostě už nepřihraje potom. I, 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 a co potom Nunez? Když je líp hráč, no Nunez taky, jasně. Kámo, tak Nunez má včera dve. No a, Mohl zabít zápas. víš co? Išli traja na jedno. Já a ten kretén no, vystrelil. úplně, úplně, jakože to úplně zabil, že jo, úplně. Traja na jedného a ty vystrelil. Magor, Magor, to, tohle, tohle jako débal, no. Ale zase musím říct, že přišel do zápasu a měl, jasně, tyhle, měl tam dvě takovéhle situace, které, tuhle to bylo úplně extrém, pak tam měl ještě jednu, kterou vyřešil špatně, ale je cejtit. Je cejtit ten Nunes, jakože... Souhlasím, ale kámo, kdyby ten gol, keby dostalo City gol, uh -huh. tak já bych fanoušek Liverpoolu, tak tomu Nunesovi otrpem prostě No kopat jasně, gól. no to totál. Když 3 vs 1, mm -hmm. máš tam úplně ulicu na toho Salaha a myslím, že Žota tam běhal s nimi, jsem si jistý. A ty vystřelíš? A ještě úplně nesmyslně. 3 vs 1? Kámo, však to byl hukot. A druhýkrát, dobře, už to bylo taky, že menej, mm -hmm. ale ti ještě tam byl představný na nahrávku a zase nepriněl. On Ako... hrozně chce, to je prostě problém v hlavě, ale, ale, ale já v něm vidím talent. Jakoby ono prostě... hrozně chce, dobře kámo, ale kurník šopa, taký zápas důležitý. No, hele, to bez sporu jako je to jeho chyba, Vůbec, jednoznačně, jako, je to o tom žádná. Úplikrétem. Ale, ale je, je, prostě talentovaný. Jakoby on má problém prostě s hlavou. To, to je, to je vidět, že, že, on když to srovná v hlavě, tak bude fakt dobrý. Pokud to srovná v hlavě. Nevím. Pepe Nevím. to v hlavě nikdy nesrovnal. <laughs> myslím, myslím Nikola se Pepeho. to jako Pepe hrozný, jako hrozný, hrozný prepal. Hrozný je. prepal. No ale kámo, obecně ty hráči Liverpoolu totálně solujou, jako ať už je, nebo ne solujou, ale oni prostě, když jsou ve vápně a můžou střílet a je nějaká, že dejme tomu šance 30% žirá góla, ale spoluhráč je v 70%, tak oni prostě vystřelí a nepřihrajou. Ať už je to Jota, Nunes nebo, uh, nebo Salah. Všichni tři, jediný, kdo přihrává, tak, tak je Firmino. Mhm. Ale kámo, to je třeba oproti City, tak kámo, to, to, se vůbec jako neděje, tohle to i Haaland, když je v relativně dobrý pozici, tak nestřílí za každou cenu a, a ještě přihraje a o ostatních se ani nebavím, jakože tam, když někdo je v lepší střelecké pozici, tak automaticky nahrávají, vem si tu situaci Gundo, jak tam běžel sám, mohl úplně v pohodě střílet a ještě to nahrával Haalandovi jakoby na vápně, že jo. Mm. Že, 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 prostě mě v tomhle City připraví mnohem týmovější, nebo mnohem víc jako tým, a, a, Liverpool v tomhle byl, jasně vyhráli zápas, odehráli výborný zápas, to aby jsme jim vůbec nebrali, to v žádném případě jako skvělý zápas a byl to prostě zápas dvou nejlepších týmů v Anglii. A za, za nějakou jako delší, delší dobu a bylo to vidět, že Liverpool, když zapne, tak oni jsou prostě silný, jsou fakt silný a ale, ale, to je asi jediná věc, která mě na Liverpoolu takhle ne, nevadila, ale z jejich strany, kde jsem viděl mezery, tak bylo právě to nadměrné solování a že každý se chtěl zapsat na tu, na tu střeleckou listinu. No. A přitom hmm. víš, kdyby kámo uh, Salah přihrál Žotovi, dával góla Žota. Kdyby Nunez přihrál Salahovi, dal góla Salah. Víš, a, a nakonec oni by všichni stejně ten gól dali, ale neskončilo by to prostě 1-0, ale třeba 4-1. Ale každý z nich vydal gol, kdyby si v těch situacích vyhovili. A dobrý, třeba by Nuně ten zápas mu nikdo nepřihrál, nedal gol, ale ono by se to vrátilo příští zápas, kdy prostě by šli zase dva na jednoho, tak by mu ta nebo Salah přihral, když on by taky přihrál. A mal dvě asisty. Bych no týdol, no právě, takže takže za mě je tohle prostě, je, já to fakt nemám rád, mě hrozně vadí, když když někdo střílí jako v pozicích, kde je někdo líko líp postavený. Já mám na to vždycky nervy, když prostě by ti měl jít prostě o to, aby vyhrál primárně ten tým. Jako dobrý, když je to zastavu 3-1, tak je ti to jedno prostě. Ale tady zastavu prostě velký zápas, je to 0-0, nebo potom 1-0 v tak to, je, to za mě prostě nedává smysl. To, to, tady v tom se mi fakt hrozně líbí mentalita hráčů City. Tam, ať se děje, co se děje, tak oni oni si prostě přihrajou do lepší pozice. Mm. Takže takže tak. A potom uh, Guardiola uh, o neuznáném gólu. Takových faulů bylo v zápase několik, ale tenhle byl odpískán proto, že jsme dali gól. To je asi podle mě pravda. Každopádně to nic nemění mm. na tom, že to byl jasný faul, naprosto jasný faul, ale. To, to není podle mě vůbec o čem jako spekulovat nebo diskutovat. Uh... Otázka za mě bola, já jsem se sám seba pýtal, uh -huh. já jsem volal vlastně s mi to pozerali, uh -huh. že jako teraz okolko budu vracet teda jako tu situáciu? Hele víš co, já si myslím, že bylo rozhodující, že Haaland fauloval a Haaland byl ten, kdo se potom uh, jako aktivně podílel na tom gólu, že v úvozovkách měl asistenci. Nevím, jako mě to přišlo taky, že ten fal byl na polke, tam potom to byl Bernardo loptu, ještě někdo loptu, ještě a potom gol. Jakože jakože kolko máme vrátit, že to se vrátíme o o o 50 metrů dozadu. nevím. Hmm. Ne, nevím, nevím. Ale bylo to faul všetko, já souhlasím jako jednoznačně. On ono, ono i kdyby je, ne, ne tak mám... tam bylo dost diskutabilní i ten zákrok Halanda na Alisona. Tam to bylo podle mě pade na pade, Že rozhodčí by se obhájil obě situace, že Alison na to měl ruku, ale neměl to úplně v, jako pod kontrolou. Ale myslím, že ruka ustačí. No, takže komitář. ve finále... no to. Ale prostě no. té situace vadila, že ty vole, že... Já, já, já si stále myslím, že je tam dost velký chaos. V tom no to prácii. je, to určitě je. A není v, tom, není v tom jako jednotný rozhodování chybí totálně. Mm -hmm. Ty ruky už víme, ale teda se no Tak ruky j... nevíme, kámo. Se, pa, pamatuješ si na penaltu Sosiedadu proti United? Lisandro? No, to možná nekoukal, už byl ještě v Americe, ale to prostě byla jasná ukázka toho, že penalta není. Jeho to trefilo do kolena a do ruky. A rozdíl. Boom, penálta. Je to nějaká jiná soutěž, aspoň tam to zase možná nějak jinak definované? To nemůže být nikdy jinde definované, to je prostě ve fotbale jasný pravidlo tohle. Ale aspoň v Premier League máme podle mě to zřejmé, co je ruka, co je. Já si myslím, prostě ofenzívna a defenzívna jsou rozdíly. Ale s tou sekvencí teda, že pokud sa pozerať, mi to přijde někdy jako, že fakt už teraz se můžeme vrátit opět minule, tam byl vieš. víš. Akože... No jasně, Nevím. asi jo. Jevím, ja, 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 já si si že je tam stále chaos, samozřejmě várku vždycky schválujem. Protože... No to jednoznačně tam jako, to není vůbec, podle mě ani o diskuzi. Jako Varkovejt musí jenom, se to prostě bude zlepšovat jako všechno, jako, to je asi jako přirozený, no. Mhm. Mm Pojď. Kylian Mbappé reagoval na množství sa špekulácie. Po nedelnejšom triumfe nad Olympiakos Olympia Marseille povedal Som veľmi šťastný, nikdy som nežadal o januárový odchod. Povedal a dodal, že nie je priamo ani nepriamo zapojený do špekulácií, ktoré sa v uplynulých dňoch objavili. Zmluvu predložil pred necelým polokom, no podľa viacerých evropských médií je frustrovaný a rád by zmenil pôsobisko počas zimného prestupového obdobia. Jeho terajší kontrakt platí do roku 2024 úmysel Mbappého odísť ešte v januári poprel aj športový řekl Luis Campos. Špekuláci se objavili den zápasu Ligy majstrov s Benficou, ktorý sa skončil jedna jedna. Nechápem, proč ta správa vyšla práve vtedy. Byl jsem šokovaný jako všetci ľudia, ako všetci. Ľudia si môžu myslet, že jsem byl toho zapletený, ale vôbec to tak nebolo, povedal. Jsem velmi šťastný, když jsem věřil o januárový odchod. I, yeah. Ak, to nepo... Ak, to nepo... Ak to teda nepokračuje, tak nevyloučí letný odchod. Mhm. ale já jsem to taky četl, já jsem to četl tu u, u Fabrice a právě, a taky jsem si říkal, nežádal o januárovej. Jakoby, když se podíváme na Bapeho vyjádření v posledních, dejme tomu dvou letech, tak on je, um, jak to říct, jakoby dost upřímnej v těch vyjádřeních, že vlastně to, co řekne, tak je jakoby pravda, ale dává si pozor, jak to zaobalí. Protože on vlastně nikdy neřekl, že odejde do Realu Madrid, když, se, když si zpětně vyhledáme ty vyjádření. On povedal, že, že zvažuje možnosti. Že zvažuje možnosti. On nakonec zvažuje možnosti a zůstal. A tady říká, že neočekává, nebo že ne, nikdy nežádal o januárový odchod. A samozřejmě, Čo jako za mě osvísel, tohle je naprosto špatná práce moderátora. Ale naprosto, ten moderátor, já bych ho vyhodil hned toho týpka, co dělal ten rozhovor. Okamžitě, ať je do píči. Prostě první věc, on ti tohle řekne tak ty vole, tak se zeptají január, januárovej a jakože a v, le, a v létě, jako jestli žádá o letní, víš, nebo nějak to spojit s tím letním teda, že jestli se jedná jenom o január nebo, nebo i v létě, to, to podle mě, kámo, jako vejít práce novináře a nenapadnout ti tohle, tak jsi úplný tragéd. To, to, to je jenom jako, že můj názor, samozřejmě. zase. Ako nevím, či to nějak pokračovalo, ale nepokračovalo, přiznám se nevím. To no, taky nevím, jasně je možný, že on dal to vyjádření, ale uh, já mám pocit, že to byl nějaký pozápasový rozhovor nebo něco takového a tam prostě máš možnost se toho hráče zeptat, že jo. Mm, ale každopádně já si vždycky, já tvrdím, že jednoducho, keď Fabricio Romano poví, že chce odejít, tak ten hráč chce odejít. Mm -hmm. Čiže já tomu verím, že podle mě tam něco bude mezi Mbappé a Jo, jo, ono se klidně může stát, že on nakonec neodejde ale pravděpodobně tam jako něco, něco bylo a on Fabricio... Bolo alebo je. Bolo a nebo je. On Fabricio neřekl ani důvody proč, on tam jenom napsal, že nějaký přání, který vedení Paříže v létě slíbilo, tak nedodrželo. A že vztah je broken. Jo, a že vztah je broken. samozřejmě po netě začaly lítat spekulace, že, že chtěl, aby odešel Neymar a tak dále, ale to je za mě úplný nesmysl, ale to jsou ty sportové reči. No, no právě, to, to, je za mě úplný nesmysl, protože to že, o, to, že Neymar neodejde, věděl hned po konci přestupáku. Takže by si ty zprávy jakoby, vlastně objevili hned, že je nespokojený. Mm, Ale ono to, jasné, objevilo to objevilo teď, takže smysl. pravděpodobně, no, ne pravděpodobně, jistě, naprosto jistě, tam bylo něco úplně jiného a určitě to není spojený prostě s Neymarem a, a samozřejmě já chápu tady jako na Mbappé hodě prostě oficiální kampaň, oficiálně, to, jako... Jo. A, a, tam samozřejmě první věc, co se zase řeší, že Neymar se, Neymarovi se daří, tak se řeší, že... Plus ta kauza s tím trucovaním, jo. s tou penaltou. Jo, jo, jo a... přesně, takže se jako řeší, že, že prostě není kámoš s Neymarem a tak dále a podobně. Hlavně, že včera, když dali gol, mapy mu přihrávala se objali. Mm -hmm. Jo, kámo, a tak to je prostě, lidi říkají to, co chtějí. Kámo, ale na Bapehu je kámo, ba ale, ale vážně. naprosto jasná. Kámo, jakože podle mě Bape se nechtěně dostal do situace, ve který byl prostě skoro celou kariéru Ronaldo. Že já si mm -hmm. myslím, že Mbappé se těžko teďka dostane do pozice Messiho. Víš, že Messiho prostě drtivá ne, většina jo, lidí nejde. má rádo. Ne, že fakt, ale ne, podle mě ne, Mbappé že... už nemůže teďka protože už je daný jako takový ten, co ho zajímají peníze a Ronaldo byl vždycky taky takový, že že prostě vydělává hodně peněz, má drahý auta, má nagelovanou hlavu, že jo, Mbappé sice není nagelovaný, ale ale já si myslím, že Mbappé už se ani, minimálně to bude mít hodně těžký dostat se do pozice prostě Messiho takovýho, všichni mě mají rádi. Dobrý chlapec. A to on byl v téhle pozici, on byl v pozici dobrýho chlapce a naopak Haaland byl v pozici toho Ronalda jestli jako by víš třeba rok, rok zpátky, že, že ono to bylo takhle jako otočený dost a teďka mě naopak jako přijde, že, že prostě Mbappé, nebo teď, je, jako, teď, to tak je, že on se dostal prostě do pozici toho Ronska, kde prostě uděláš jakoukoliv malou věc a už dostáváš bídu. Souhlasím. Takže. A za to může podle mě ani ně to, že podpísat ten kontrakt, ale skoro to, že odmítl. No, určitě. To teď by odmítl někoho jiného, tak vlastně je to v klidu. Nebo ne v klidu, jo. ale nebyl by to takovej takový extrém a... Alebo vlastně, keby, keby vlastně to bylo i tím štýlom, že uh, on vždycky rozprával jednoducho, že zvažuje možnosti a podobně a většinou, když také někdo hráč rozprává, tak prestúpi a on neprestúpil. Jo. Víš, a tak to potom vlastně vzniklo, že keby naťahoval ten reál, dostal z nich iba peněz a blbosti, víš? A to se těch pro mě fanoušikům nepáčilo. Tak holka, se kterou jdeš pětkrát na rande a pak ti nedá. Vlastně <laughs> tak. Jsi chuda, chudák Real. to chápu. Chodíš na večeře a pak nic. Hrozné, ne, Tla, To špinavá doba, ty moderné. Ne, si. <laughs> uh, Čozí. Rýs navštívil specialistu a po konzultaci všech stran nastoupí na rehabilitační program, který by měl trvat 8 týdnů, uvedla v prohlášení Chelsea. Světový šampionát začne 20. listopadu, James navíc do té doby bude chybět londýnskému celku v devíti soutěžních zápasech. Zranění Jamesa jenž v posledních čtyřech zápasech Anglie odehrál kompletní porce minut, představuje další problém pro Southgate. -a. Aktuálně je totiž ze zdravotních důvodů mimo i Kyle Bolker. Zranění Trenta by naopak nemělo být vážné proti proti City nastoupil na závěr zápasu. Uh, další zprávy, majitele a manažer Chelsea jsou zajedno, prodloužení smlouvy s Mountem je prioritou. Zranění Jamese je určitě velká rána jak pro Chelsea, tak pro Anglii. Uh, podle mě v Anglii by byl určitě číslo jedna. I, i když Trippier hraje skvěle, tak uh, Reese by byl určitě číslo jedna v základu. A pro Chelsea úplně to stejný. Problém je, že Chelsea prostě nemá na jeho postu vlastně rovnocenou náhradu. On tam... On by hrál Loftus, alebo Aspy. No, podle vešti z členy obraně Aspy a pokud bude se hrát na tři stopery, protože on prostě... Tak oni hráli teda za ten hybrid no, ještě, že tak... aj teraz to bylo také, že hrál tam i v podstatě. Jo, jo. Či uh, Loftus. Jo, takže je. tam teoreticky by prostě mohl hrát, hrát Loftus. No. Takže ale proč už je velká ztrata a je to několikátý problém jako Jamese. On prostě ten James s Chilvelem jsou výborní, ale jsou furt zraněný. No, Chilvel je James byl minulého roku, nebyl. Nebo takhle, zraněný. furt zraněný, sorry, já to opravím. Mají prostě podle mě potoměst mají tak jednou za rok nějaký vážnější zranění. Že za mě 8 týdnů už je vážný zranění, jsou dva měsíce. 8 týdnů to už jsou dva měsíce, no. vědeš, to už je dost. Právě, a, a to mě přijde, Nej, že... Nevím, či to bylo až také dlhé, asi to bylo kratší v podání Jamesa. Hmm. Čilvel byl půl roka ale no, a víme, no. že tam se ty zranění dokonce i pretly, čo je to nahoru, co se může stát mňa. Hmm. mě. Keď ti odjde i Chilwell, i James. Mm -hmm. Ale jo, souhlasím, že nie, nie je to příjemné, určitě to není je príjemné, ty vole. Ako... A pre Anglicko? Jako hmm. bude hrát tripier, no? No jasný, ale hlavně nikdo další tam jako není, že jo, protože, no takhle, tre, trend nemá formu, fam, fan Fambysaka, ten jako úplně zmizel ze světa fotbalu, ty vole. Ten nevím, že hraje, to jako domy. Ka, kámo, vole. jako Fambysaka, ten, ten z toho, že hrál úplně každý zápas, naprosto každou minutu, že když všichni seděli, nebo když všichni se točili, tak Bisaka hrál a teďka na ho nevidíš jako ani proti tyvé Anonie, nebo s kým jsme to teďka hráli. No, Omonia. No, a to je pravda, on vůbec, vůbec, ale, vůbec. ale já to A jako vůbec. chápu, protože on se do toho stůlu absolutně nehodí, že on prostě... Jo, ale ani do rotácie. Ale to si právě taky říkám, že jako aspoň do rotace jako proti té Amony, kdyby hrál, bych s tím byl úplně v klidu, jako. Jak, jako já, já ho nepotřebuju tam vidět hrát, ale spíš, že, že Dalot by si mohl odpočnout prostě, no. Tak Dalot je lepší kancelo. No. On to zvládne. <laughs> no. Jouky. Každopádně podle mě možná je problém a i s Bisakom Víme, že išli tam tyhle reči jeden čas, že jednak Bisaka sa chce predať, mm -hmm. že ho chcú predať mm -hmm. a jednak ještě s langnika. No. Ale aj Solšera asi išli ty reči, že fanbisaka je jeden z těch hráčů, který vynáša do médií jo. a ktorý má být ten nespokojný, který má být proti Ronskovi, který má být Tým rozoštváčům v kabíny, který vlastně stojí za tými nepokojmi v kabí a tak dále. Mm -hmm. to může být nějaký. Jo, nějaký určitě, určitě. A jestli, dle, jestli ten hacker dostal takovýhle info, tak se vůbec nedivím, že ho nestaví. No. Ale ale minimálně. Ale myslím, že Malé teda je, je to, to Je to možný, pokus. je to možný, no, je to možný. Ale prostě vytrákl se do světa, prostě Úplně vůbec, no. A fan je vlastně to stejný, ale je pravda, že on měl taky teďka nějaký 2 tři týdny byl mimo. Jo, lečka. on je zraněný, těž, on bravím, že. Já jsem fajn na něho úplně znepokojený. Ja, já taky, no, já taky. Kámo, normálně jsem včera o toto transfer měl, jsem písal video. Mm. A hovorím, Boha Dony, ty vole kluk jeden. <laughs> ale, a to, jako bezradné. Já, já já, vím. já jsem začal ten rok. Vy jste mi že Dony by mohl dostať šanci už konečně, že taky ty věci ja. minulý rok. A teda vlastně Dony tam je. Mm. A, já, a úplně jsem zabudl. Tak protože akože... máme kámo Eriksen a ten je skvělý, že jo. Jenom, že teďka bylo vidět z Newcastle, když nehrál, tak je problém, že jo. Ale jakoby... No jasné, ale jakože úplně jsem mm. zabudoval, že tyhle máme Donyho. Mm. Hmm. Hmm. A vlastně to asi <laughs> No, jako za, za mě, za mě uh, ho furt potřebujeme, jako by do něho. Ale k tomu se dostaneme, jestli tam bude nějak jo, další hned téma United, nebo potom je Bayern pak United. Ale jako by ještě jako by k tý Chelsea, jo. Tak co, co ty a právě wingback jako by Chelsea? Protože vlevo Chilwell jako když se zraní, je tam prostě GUE <coughs> a myslíš si, že Loftus je OK, jako by. Ne. Za mě, jako já mám lovtu se hrozně rád, ale za mě do středu hřiště prostě. Ček, James je nejlepší pravý obránce na světě aktuálně. No a já se, no jasně, ale já se ani nebavím o tom, že on by ho měl jako plnohodnotně nahradit, jinak Řím vede 1-0. Ale. Tak skoro hraje. No, teďka v sedmi minutě dával z penalty ten pici. Pelegriny. Uh, no, no, každopádně, jako by. To je jasný, že nenahradíš Jamese, to prostě nejde, ale jako momentálně je to podle mě nejlepší volba na wingbacka v Chelsea, ale já si tam třeba kámo dokážu mega představit toho Odoje, kde byl stáhli zostování. Na wingbackovi? Hmm. Já, já to asi lepší varianta, já si ne? myslím, že on by na tom wingbackovi byl fakt hodně dobrý. Jako jasně směrem do by tam někdy mohly být problémy a tak dále, ale já si třeba, já, já jemu na wingbackovi bych Ale veřil. je to pojistěné Aspím, věš? Že oni hrají ten hybrid. chápeš ma? Jo, ale já Aspiho, když 4, vidím na straně, 4, 4, 2, tak, tak chytám křečet. Ako jo, ale stále to je také, že... Má tam nějakou ještě oporu zase, protože to neje, že iba on a stoper za ním, ale je to fakt také, že... Má no mě hlavně jde o to, že on do, do... dopředu nic nepředvede. Aspi, jako ano, já že Odoj by mal do defenzivy celkom by byl krytý. No. Já ja, ja, ja osobně bych byl Odoj, Odoj na wingback a si myslím, že by fungovalo. Jo, ale otázka je, že když na druhé je Sterling, či to nie je až moc? Nebo Sterling hra takého těž wingbacka dá se povedat. No to, to je fakt jenom na papíře. No, no, hra... ale... no na papíře, ale když máš takého aj druhého, víš, tak už se ten hybrid trošku potom rozpada. Mm. Mm. Uvidíme, uvidíme, jakoby, no, uvidíme, jakože jak vlastně, jakým stylem by, by tam by tam mohl hrát, ale dejme tomu při nějakým tom klasickým na, na wingbacky, tak za mě Odoj by byl jako, jakože klasický wingback, podle mě jako velmi dobrý. Asi jo. Taký. Tak produktivní velmi nie je Odoj. No právě, tak jeho nemůžeš mít na, na těch ofenzivních No. přesně no, presně, takže na wingbacka možná asi ano. Ja, A myslím, že už tam je nějaký zápas. Je to jo, Potuflání. jo, jo, něco, něco málo, jo, ale, ale nic pravidelného, no. Mm -hmm. Pojď Bayern. Direktor Bayernu Salih Hamidžď. jsme zvolili jasnou strategii, pokud jde o útočníka: nenahradit levu. Nagestal byl vždy zajedno s naším rozhodnutím. Tak jsme se rozhodli všetci společně. Pro mě to nie je žádná debata. Zvláštné rozhodnutí. Přiznám se? Mm, jako, jako by jo, ale já ja si myslím, že oni prostě nechtěli někoho koupit jenom aby koupili. Že prostě za mě je to fakt projekt Kane. Že si řekli, počkáme rok, v uvozovkách ho obětujeme, než aby jsme teďka koupili někoho na rok. A to je jenom jako moje... Buď Kane, anebo někdo, A ty kdo vyročí za Kana ten kupia? rok. že Kane Ještě jednou? Či ty si myslíš, že koupila Kane? Hmm. Nedivil bych se tomu. Ako pro mě projekt Kane je jasný, ale... Jako Kane má smlouvu do 24. To stále vela. No to není vela, to je po, na konci sezóny, je to rok do konce smlouvy. A oni ho prostě budou muset pustit v Tottenhamu, když si ho nenechají, aby ho šel No, no. Já, já, já si to nemyslím, že buď Kane podepíše novou smlouvu a bude to tak, že, že Conte ho přesvědčí, ale já si myslím, že větší šance je, že odejde jak Kane, tak Conte. Po sezóně. To, je jenom jako, moje přesvědčení. Samozřejmě to může dopadnout úplně jinak, může tam konte být dalších pět let. A a Kane... by absolutně neprekvapilo, kdyby si Levy povedal, že no, tak nám to je jedno, že má Kane ročný kontrakt, chceme za něho 120 a Bayern pověd, že jsou jebnutý. Hmm. Hmm. Fakt mě to neprekvapilo. Hmm. Protože Bayern kámo nepůjde s, s Kainom do prestrelok, s ročním kontraktem. Já ja tomu neverím. A podle mě Levy je dost jebnutý na to, aby si za Kanea s ročným kontraktem opýtal raketu. Zvlášť, když bude mít takovou sezónu, jakou má. Má výbornou sezónu. Hmm. Za... Má tam goly z penál a tak, ale prostě má výbornou sezónu z jako Jaká je podle tebe odpovídající cena za Kejna s ročným kontraktem? Ako za mě v nějakom ideálnom světě by mohl akože v rámci, kdyby přestupoval Premier League stát nějakých 80-90. V rámci... 80, s jeho vekom. Mm -hmm. je 30. Něj vela, ale něj je to je 30ka, či jakože ale mě to zaznáváno Jako jenom připomenu, že třeba Hazard měl roční smlouvu a za 130 do Realu Já vím A bylo to dřív A nepřijde mi, že Kean by byl horší fotbalista než Hazard Není. Nevím, jakože já Já si myslím taky jako Já s tou cenou tak souhlasím Ako Něco okolo dva? 80 by bylo adekvátní A myslím si, že i pro Určitě. Bayern by to bylo OK s ročním kontraktem Kámo, nevěřím, že dá Bayern za ročného Keina 130, to dá iba United, kámo, Iba United, to nedá nikto jiný. No a upřímně, abych se tomu vůbec nebránil, jako. Ako ani já, ale já co se to stane, mm. ale, a možno ještě PSG si povie, OK, odchádza někdo, koupíme Kejna. Mm. Ale kámo, já nevěřím tomu, že Bayern dá, že půjde do brutálních přestřelok s Levým. Mm. A, a, plus levý si... Lebo myslím, že Cain si opýta, za, za, leví si opýta za na 150. Alebo 130. Mm -hmm. Minimálně. No a pak je otázka, jak moc velká šance, nebo jak moc velkou šanci bude cítit, že to může podepsat. Když Kane řekne no chance, v žádném případě nepodepíšu a vyhlásí to veřejně, tak už to taky bude jiná, víš, něco jiného, že prostě řekne, že za žádnou cenu nechce zůstat a podepsat, že prostě už chce jinam. Já si myslím, že tahle situace je možná, pokud by v Tottenhamu nepokračoval Conte že pod dalším manažerem už Kane nebude chtít hrát. To je asi pravda. A že, a že, buď to podepíše jakoby s kontem po sezóně, že oba dva podepíšou nový smlouvy, dostanou se do ligy mistrů, budou mít dobrou sezónu a tak dále. A ne... Já byť bych to nepodpísal, či mám dobrou sezónu, ale... Já, já v žádném případě, já bych nepodepsal už tu předchozí být On už je teďka blázen, ale může být úplný psychopat. A nebo, nebo no. Je jenom, jenom blázen částečný. <coughs> A za mě z do Bayernu v jeho situaci bylo výborné, jemu to no, a v Bayerně to by jich získal. Jakoby, by ty by si šel do Bayernu Mnichov teďka, jako být Kaneem? Ja, já vím, na co narážáš, na nějaký počet gólov v Premier League a podobně, ale za mě je Kane už teraz v nějakých historických tabulkách jeden z nejlepších Ale může říkou, být nejlepší by... střelec z historie Premier League, já osobně bych Premier League být Kaneem žádný případ neopouštěl. Je, je, to angličan a co, bude, co, je víc pro angličana než to, aby byl nejlepší střelec v historii Premier League, v historii. Já si vyhrát nějaké tituly, ty No jasně, ale on, on, si může, já upřímně být Kejnem, tak já si počkám buď do konce smlouvy, a nebo bych chtěl odejít. Ještě by si rok obetoval v Tottenhamu. Jo, Jakože jo, a, nebo takhle, za mě bylo prostě nejvíc ideální jít do toho City. To prostě dojebal, že tam nešel. Úplně ale. No ale on tam chce jít. Já vím, ale ale prostě víš co, to prostě dojebal to smlouvu předtím. No. No, to je Te, teďka jasné, už prostě do, to už do dobré, City už prostě to je, nepůjde, prostě že pěk jo? rokov dozadu, nebo čtyři roky no, jasně, dozadu. No jasně, je. já vím. A teď už do City prostě nepůjde. A, ale stejně si myslím, že v rámci Premier League by mohl jít prostě uh, Chelsea a Chelsea ne, protože tam prostě skrz uh, Londýn a tak dále, ale dover... tam by mohl jít pro mě jediný jako volný hráč, že by povedal si fuck it do ten jo. jen do Chelsea. Jo, jo, jo. Ale tomu taky ale... nevěřím. Ale, nikdy ale nevěř. dovedu si představit třeba Liverpool. Jako. Víš, že Kane v Liverpoolu, tam by měl velkou šanci vyhrát titul v Liverpoolu. A zároveň... Kámo, teraz koupili Nunez za 80. Věci si že by na rok kupili ne, Kejna ne, ne, za Ne, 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 já se bavím zadarmo. Oni ho to dnešom životě neprodávají v rámci Premier League. To je bez šance. To by, to by fakt museli dát za 130 a to dá za 130 to kopí jenom United. Nikdo jiný ne. Já si myslím, že právě taky United je celkom reálný další rok. A myslíš, že by... Já si myslím, že by ho levy No to jo, ale spíš si myslím, jestli by to dávalo smysl v rámci Kejna, víš? Že proč by vlastně chodil do United? Ne, nedával by to, ale proto vravím, že ani nedává smysl i z Indie. Protože Liverpool ho nepodpíše, někoupí, tomu nevěřím. Jedině zdarma. Jedině zdarma a stále šance vyhrát ligu. Těžko povědět, co dva roky, samozřejmě, to mm -hmm. nevíme. A prostě, keď jste Kane trofeje, tak trofeje se nejjednoduše vyhrají v Německu, v Bayerně. Takže ty bys si vybral radši vyhrát Bundesligu, než být nejlepší středoevropský historie Premier League. Bundesligu s Bayernem ti řekne každý, jo, to vyhráli z posledních 20 let 19krát. Jo, ale stále můžeš vyhrát Ligu majstrov může vyhrát i v Liverpoolu a zároveň může být nejlepší střelec z historie. Můžeš, ale... já, já osobně bych premiér určitě neopouštěl v rámci Kejna, protože on má fakt naběhnuto to na to být nejlepší střelec. Že za mě pokud stačí, aby pokračoval v těch sezónách, co má, a stane se nejlepší střelec z historie premiér. Ale stále může být nejlepší střelec z historie reprezentace. No a proč ne oboje? No, může být oboje, ale prostě. Jako, já nevím, co, nejlepší střelec obojí a prostě i tak ho máš No, no, tak jo, ale protože jsem fanoušek Kamo United a on chtěl odejít ke dvou největším rivalům, je prostě Krisa. Já vím, ale všeobecně obecně fotbalovo ho vnímáš výš, nějako vysoko? Nevnímáš ho ani fotbalovo vysoko. Ty jako osobi. nemůžu říct, že ho nevnímám vysoko zase. To zase bych lhal. Nebo já ho radím jako velmi vysoko, Runy. Ja, čistě po fotbalové stránce. No, jakože že za za, ne, za mě Runy byl fakt výborný, on měl prostě v United post, poslední čtyři roky špatný. Možná pět posledních, ale ale ten no, ale radíš, ale ten... radíš ho nějako úplně vysoko, že je nejlepší střelec z historie Premier League anglické repre. A Premier League nejlepší střelec, on nikdy ani nebyl nejlepší střelec Premier League. Oh, sorry, uh, je nejlepší střelec United a je nejlepší střelec anglické repre. Hmm. Prostě anglické repre a stále ho nějak neradí. To je okam, si... ale nikdy nevyhrál ani nejlepšího střelce ligy. Ani jeden rok ve své kariéře nevyhrál nejlepšího střelce ligy. Útočník. Myslím, že jeden rok vyhrál. Ne, ani jednou nevyhrál. Ani ne, to ne, ne, 10, ne to tam, on, on to tam ustřelil někdo jiný, že? On měl fakt raketu gólu, ale někdo jiný to tam sesypal víc. Nevím okay. kdo, ale ale vím, že nevyhrál ani jednou to nejlepší a víš, okay. a, jako Já neříkám, že Rudy byl špatný. Asi Berba to tam vystřelilo vtedy, v Tottenhamu. Je, nevím, je to, nevím, to nevím, nevím. Ale jako, že víš, že. Já neříkám, že je špatný fotbal, Rumě je samozřejmě velmi jako dobrý fotbalista, já ho nem, jenom rád jako člověka. A, a v United byl výborný do roku 2. 2.11. Potom už byl hrozný. On potom fakt hrál špatně a, a ono, takhle, On je prostě nejhorší, že tohle Kámo, má tu runy top strelce. Cože? Aha, má tu top strelce, ale není top strelce Premier League. Sorry, ospravedlňujem mm -hmm. se. No nemá, to. nemá, nemá. Já, to, já to vím, já jsem si to zjišťoval už jako někdy, když jsem o něm dělal video nebo něco takového, už v minulosti, už třeba mm -hmm. dva, tři roky zpátky. Takže, takže víš, že jako je samozřejmě jako Rooney vnímaný jako velký fotbalista, jako dobrý fotbalista, ale u mě to hodně zničilo to, že on chtěl odejít do dvou velkoklubů prostě největších rivalů prakticky v uvozovkách, kromě Liverpoolu, tak chtěl odejít prostě do City Chelsea. V té době to byly naši největší rivalové, protože Liverpool byl v píči. Takže to už takhle chtěl prostě zdrhnout klasicky na krysu. Potom uh, vlastně nikdy nevyhrál nejlepšího střelce Premier League. Ani v jedné sezóně. Kane už to vyhrál kolikrát, na třikrát nebo možná i víc. A poslední čtyři roky byl fakt přítěž. Ale že fakt přítěž. Že, že teďka se říká Oronskovi, že je problém a tak dále. Ale Rooney byl fakt, jako, fakt hrozný. Jakože fakt se na to ne, jakože se na to nedalo dívat a fakt byl úplně tragický a jakože i, i číselně vůbec nebyl produktivní nic, pak se tam zkoušelo dávat do středu zálohy a tak dále a, a vlastně to nikde nefungovalo. Z posledních třeba čtyř let to fungovalo půl roku za moje se. Nebo za Fanchala, to bylo teďka, nevím, no půl roku mu to tam prostě vyšlo. Mhm. Takže, takže to, to spíš takhle vnímám, ale to je jenom můj pohled, v Anglii je braný podle mě za legendu jako prase. Obrovskou legendu. Jasne. A teďka si vem, jakou legendou by mohl být Kane, kdyby byl nejlepší střelec z historie Premier League. Víš, že byl by prostě víc než Shearer. Bez titulu v Premier League, kámo. Ale byl by víc než Shearer, že jo? Ještě Ellen Shearer vyhrál aspoň z Black kámo, kámo, OK, ale ty se furt bavíš o tom, že on zůstane v Tottenhamu a vyhraje nejlepšího střelce. Ale já se o tom nebavím, že vyhraje nejlepšího střelce v Tottenhamu. Já se bavím o tom, že odejde v rámci Premier League. Jako z mýho pohledu, já být Kejnem, tak dokončím buď takhle, 100% řeknu, že chci odejít a můj cíl by byl prostě Liverpool, protože to je za mě největší tým, kam může přestoupit, protože Chelsea má tak svoje problémy, United taky. Kámo, ale to je teraz. No jasně, ono může být za dva roky něco jiného, ale každopádně, takhle jinak ti to řeknu. Být Kaneem, tak si prostě počkám minimálně do konce sezóny. Kdyby náhodou Chelsea nebo United měli výbornou sezónu, tak bych přestoupil do jednoho z těchto dvou týmů, protože oba dva týmy by byly ochotní dát taky na 120 milionů i s ročním kontraktem. Ale Levy ho do Chelsea nepustí. No, do, čo, do no kámo, kdyby mu dali 130, nepustí, no to je jedno, tak to jedno, tak dejme tomu, to je jedno, jestli Chelsea nebo Unity, za mě ho by za 130 se nepustil, protože on by řekl, hele, buď ti zadarmo do té Chelsea, anebo mě teďka pustí za 130 v Že prostě chci. Já jsem byl těž taky, že pamatuji si, když keď... Kane první tak jsem mu taky, že no, že pustí ho, pustí ale ho, to pustí, Ne, ne, to je kámo, ale úplně jiná situace. Úplně, zmenil. to je úplně jiná situace, já si to moc dobře pamatuju a já jsem ti říkal, že, že ho nepustí, že Levý ho za žádnou cenu nepustí. No a já jsem teda z takého názoru, že podle mě ho nepustí ani za ročním No ale to je něco jiného, protože Leví potřebuje prachy, on potřebuje prachy na přebudování toho Tottenhamu nebo na další posílení, on si nemůže dovolit ho nechat uh, prostě odejít úplně zdarma. Takže když ti přijde 130 a nebo za rok ho nebudeš mít nic, tak je to úplně jiná situace, než to, jestli máš nebo nemáš, máš dobrý srdce. srdce. Levý nemá dobrý srdce, ale chce prachy. Takže podle mě jsou to dva jako úplně rozdílný pohledy a věřím, že za 130 by ho pustil i do Chelsea. Tak fakt si to myslím, že by ho pustil i do té Chelsea za 130. Kdyby mu Já té Chelsea neverím ani. No to je jedno, jakože možná jo, možná ne, ve finále. Jako já verím United, že přece by to bylo také, že OK, podle mě. Ale já ja čel si nevěrím, hmm. kámo. No, ale ve, ale... Fakt tomu nevěrím, ale vy to neurobíte podle mě. Já si myslím, že za 130 zročí. Za mě aktuálna stanica jediná v rámci anglická, reálna hmm. v rámci prestupu je United. No, ale počkej, já se ještě dostanu k tomu, uh, k tomu, co bych... spekulovat, co bude o dva roky, kámo, že či Liverpool dává smysl. Kámo, o dva roky v Liverpoole je dost možné, hmm. že už ani stále nebude hrát tak, jako hra. Hmm. Ani fandaj. No jasně, ani, ale. Prostě, okay. Dva roky Liverpool může být úplně v prdeli a může být úplně v tope. Takže hovořit, že počkám si na Liverpool zdarma, je úplně No No ale, roky. jasně, ale to, že si počkáš na Liverpool zdarma, neznamená, že musíš jít do toho Liverpoolu. Prostě ta taktika by byla taková, buď z, za. Ale ztratíš další rok. Stra Chápeš, ty Ztratíš je... další rok z kariéry tím, mm -hmm. že ostaneš spurs. Mm -hmm. A opět tam je ta premenná, že. Kedy, kdy je teraz. Chápeš, ma, že my špekulujeme s tím, že Kane může do 34. Ale tak ty nemáš kámo na výběr prostě. Ty nemáš na výběr. Ty jsi prostě idiot, že si podepsal takovouhle smlouvu. A ty nemáš si, na výběr. No si... A za mě prostě můj cíl by byl vyhrát nejlepšího střelce. Za mě, jestli vyhraje nějaký titul v Bayernu, kámo to má každý upíči. Koho v Anglii zajímá nějaký titul v Bayernu? Vůbec nikoho. Ale nejlepší střelec Premier League zajímá. Kámo, všechny. dobré, v Anglii, ale ty si bereš, hráč Kane, mm -hmm. který patří k nejlepším hráčům svojej doby. Mm -hmm. A to myslím, jako že bez, bez jako že jenom je to no, prav, je, je to pravda. Tak. Je to prostě Patrís nejlepším hráčem svoje doby, svoje mm -hmm. éry. Si možná jeden z nejlepších angličanů v dějinách. Mm -hmm. Kámo, ani nemáš ani jednu trofej. Však to je skôr výsmech. No, když jsem osral popravdě celého nejlepšího ne, střelce premiéry. Ne. Jako, ale idem vyhrát trofej. Kámo, něco jiného by bylo Bayern a nemá trofej. Kámo, ale s Bayernem ta trofej za mě 20 nemá, nemá, to prostě váhu. Za mě něco jiného by byl Barcelona nebo Real Madrid. To je něco jiného. Tam bych si řekl OK. Tam už bych nad tím přemýšlel. Ale Bayern za mě, tam by si musel z Bayernem vyhrát ligu mistrů, aby to mělo za mě váhu. A, a, aby to bylo. A to je stále reálné. Je, je to reální, kámo, ale není to prostě jistý. To je úplně stejná šance. A Vy... tak jistý to není s nikým, kámo. Jistý to není s Liverpoolem, že vyhrát No není to jistý, ale minimálně i když půjdeš prostě třeba do toho Chelsea, nebo do toho Liverpoolu, tak ty nemusíš vyhrát tu. Nic není jistý. Ale na 99% se staneš nejlepší střelec historie Premier League. Plus k tomu můžeš vyhrát Ligu mistrů a můžeš vyhrát, premiér, můžeš vyhrát Premier League. Také půjdeš do Bundesligy. Kámo, Bundesliga, titul Bayernu v Bundeslize za mě upřímně neznamená nic. To je jako kdyby si ho do Paří a vyhrál francouzskou ligu. Každý to má úplně uprdele. I, to, to nez... no, Každý, ano, jen ty se to potřebuje do hráča. Že on nikdy nic nevyhrál. No, dobrý, tak by vyhrál, nikdy tak by vyhrál nikdy. titul, který prostě nic neznamená. Super. To rovnou může vyhrál League Cup. Ale to je blbo, že to nic neznamená. Kámo... To je blbo, že to nic neznamená. Je, je, to prostě, to není žádný velký úspěch, to, že vyhraješ titul v Bayernu, to prostě tam ať by šel nebo nešel, ten titul stejně vyhrajou. Tak to, kdyby si povedal teraz, že já nevím, že uh tam má Robin 9 titulů to nic neznamená. A to ne, tak to, to je zase, to je zase něco, to je by něco jiného a i, i byla jiná doba, on to měl prostě v konkurenci toho, kdy Dortmund byl fakt silný, ale tam není teďka žádný tým, který by je ohrozil. První Union Berlin, ty vole. Já ty, ty, to nazbramám, že ště, malé, že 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 ty že první Union Berlin. Takže, ne, ale víš že Roben Ribéry a tak to bylo fakt v době, kdy, kdy, kdy i Dortmund prostě byl ve finále ligmistrů, byl tam, kolo bojovali, bojovali nebo tam dvakrát v řadě, myslím, že vyhráli titul, nebo možná i třikrát. Ty Štěpán, pořád na drbe to, co teda rozpráváš. A to může, a. ale tak Štěpán ště, ště, ště drbe i na Saného, že nedává goly ve velkých zápasech, kole. Proti vás. Takže za mě fakt v životě v životě jsem nevyměnil cítit. titul Bundesligy za nejlepšího střelce Premier League v životě. Titul La Ligi, jo, protože tam potřebuješ porazit minimálně Real nebo Barcelonu. Ale prostě to, že tady vole, budeš před Dortmundem, sorry, ale to pro Ale máš ty. obrovskou šancu vyhrát Ale Lígu to máš majstru. i v Premier League obrovskou šanci vyhrát Ligu mistru. A koliko týmu vyhrálo za poslední roky no, ten Liverpool třeba. No, no jednou a dvakrát byli ve finále. No, víc, víc jak Bayern, vole. Já si to myslím, že máš větší šanci vyhrát Ligu Maestro v Bayerně jako v v torom jinom anglickom týme. A to myslím bez Jakože já souhlasím s tím, že Bayern má tu šancu by velkou, ale... K Bayern je každý rok prostě... Ale, ale kámo, když se podíváš na posledních 6 let, tak Liverpool byl víckrát ve finále než Bayern, kdyť oni byli třikrát ve finále, jednou vyhráli. Já souhlasím. No. Jo, já vím. Já s, tím, já s, tím, prostě nesouhlasím. Já, já bych v životě tohle nevyměnil za, za, titul z Bundesligy. To je těkože... Ale to je titul v Bundesligě plus každoročné obrovská šance vyhrát Ligu mistrů Každoročně. No a tady máš titul nejlepšího střelce plus každoroční šance vyhrát taky tu Ligu Mistrů s Liverpoolem. A nemůžeš říct, vždy... říct, že ne, protože Liverpool tam byl prostě v posledních letech víckrát tak Bayern. <laughs> ale však bol tam, ale kámo, ne, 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 Za mě vždycky větší šance, jako Liverpool Ligu mistrů. No t... Sorry. Ne, mají úplně stejnou. Ne. Tak já Prostě se neschodneme, no. To jsou prostě ty fakty. Že Jaký prostě... fakty? Když se podíváš na fakty, tak Liverpool byl dvakrát ve finále. Kámo, já se jdu podívat na ligu mistrů vole Champions League, kdyby vole Bayern To jo, počkej. Tak Bayern byl v finále, tak vyhrál vždycky. No a musíš tam taky dostat. Nemů nemůžeš vole tam, když vypadneš s VR, ale No, to chceš vyťávat VR, no. prostě. Děk. Kurá. To mě poser tohle. Za percentuálně. percentuálně jsi úplně v prdeli, protože vle. Víš <laughs> si. Píč, tak budeš vytahovat něco, co se stalo před 40 lety, kdy Bayern vyhrál Ligu mistrů. Ne, ještě vytává, za, ale za, závně za závně toho, za, Bayernu, za Jupa, jako ty vole. Vrát, vrátí vrát... se Jup a, a ten a Kane vyhrál Ligu mistrů. Zadně máš větší šancu v Bayernu no, vyhrál Ligu mistrů. <laughs> Blázem prostě. No, je to jo, tak. <laughs> ale vážně. No, Kurva, se neukazuje to prdele. To... Tak vo finále byli proti Spurs, co vyhrali. No, vyhr vo finále boli proti Realu Madrid, co prehrali a druhýka, co prehrali. No, jakoby, hele, uh, Bayern Michov byl naposledy ve finále 1920, to To vyhrali proti Vyhráli. A potom... Když vyhrali naposledy proti Dortmundu. No, to je rok 2012, ty vole. Mezi tím li byl Liverpool třikrát ve finále. A vyhrál to rovnaký početka. jako. Jo, ale tak určitě procentuálně větší šance. No vidíš, ale minimálně to vyhráli stejně krát, takže je větší šance, nebo je stejná šance, plus byli ještě v tom finále. Během, během toho, co, co, tady jakoby stihl Bayern. Vypadl. Kámo, či si vo finále, nebo vypadně v semifinále, stejně si to nevyhrál. No to je jedno. Kolikrát Liverpool porazil Bayern v semifinále? Ani raz. <laughs> to je prostě pravda. A kolikrát rok Bayern porazil Villarreal, vole, ani jednou. <laughs> <laughs> Chápeš, jako si o finále to finálu, není Bayernu, kámo, je to je úplná se... píčovina. Prostě, to, že se dostaneš do toho finále, už je obrovská věc. A za mě to neznamená to, že buď vyhraješ, nebo nic. To je podle mě úplný nesmysl. Mm, je to podle mě píčovina úplně mě se dát to trofej, kámo, a tam je jo, prostě Jo, ale ty se zbavil jedna. o nějaký procentuální šanci a tam do té no procentuální a za mě to šance prostě se musí započítat, i že se tam dostaneš do toho finále, to tam prostě se musí započítat. A, a i kdyby ne, a i kdybys to počítal jenom na ty trofeje... Stavíme se k toho vyhrá Square Ligu či Liverpool, nebo Bayern. No, klidně. Ne, já jim nebudu fanit, nebudu faní Liverpool do píče, vole. Ale klidně... Kámo, nevím. Za mě právě ty faktory, které ty vravíš a kterým Dehonestuješ vyslovene německou ligu, teda na středě, aby som si získal německých no, fanoušků. ti ty fanoušci Unionu uh, Berlin budou psát na Instagram. Jo, určitě. A že prostě právě tím, ako dehonestuješ tu německou ligu, mm. tak právě zvyšuješ ty šance, kámo, že Bayern vyhrá tu ligu majstrov. Lebo oni mají pokoj v 27. kole. No. A stejně vyhráli stejně krát jako Liverpool, který Liverpool pokoj nemá. Tam hra, kva, Liverpool tam hrá o quadruple a potom ty vole aj tak hoši prehrají všetko. Nebo prostě <laughs> už nemají už Tak jako, jo, ale třeba jednou zmizí faktor Gerarda, že jo? Tam nezmizí, ten faktor tam už je nalepený prostě. <laughs> Na ta barál, jedno, jedno ve finále prostě, prostě stejně je to jedna jedna za poslední roky. Je to jedna, je to jedna. jedna. Ale jak si tam vybírat, prostě vybereš si Bayern, máš záruku titulu. Ale nikoho nezajímá kurva titul v Bundeslize. Ale kurva, ty si nič nevyhral v kariére, nikdy nic. ty si vyhral pojebali Audi Cup. No, Audi Cup, který ještě v Německu, vole. <laughs> no vidíš, máš zkusenosti, aklimatizácia. No, já týp, tjubra, aklimatizovaný, může jít na rok hostovat do, hostova do Unia, Uniona Berlin. A prostě tak vyhrá 5 titulů v Německu a si, tak vyhrál jsem 5 titulů, dal jsem 250 gólov, tam dal jsem stoku v Bundesliga, ještě možno Kane v té Bundesliga dá za 4 sezóny každý, rok dá možno 30 gólov, dá tam 120 gólov, bude tam mají brutálnou kariéru. Hmm. A bude druhý za Levandovským a, a druhý za šířerem. A budeš prostě vždycky druhý. To je, kdybys byl fanoušek Liverpoolu. <laughs> Lepší být druhý s pětimi titulmi, jako druhý a ještě být v tom Liverpoolu, ty vole. A proč bys měl být druhý, když byl v Liverpoolu? Ty, ty si jako myslíš, že Kane, kdyby dokončil kariéru v Premier League, tak není nejlepší střelec v Premier League v historii, jo? by, já si myslím, že by byl druhý, jakože umístění. Jo, takhle, aha, okej. Okay. <laughs> Já jsem si myslel, že se neshodneme ani na tomhle. No, prostě jdem dál, protože bychom se tady hádali ještě hodinu bez, je bez šance se jako dohodnout. Schválně napište do komentářů, co byste si vybrali vy. Jestli výhru v Bundeslize nebo nejlepšího střelce Premier League v historii. S tím, že plus Liverpool ještě má šanci vyhrát i ten ligový titul, že jo? To je taky další věc, že oni ten titul taky jako můžou vyhrát. To neznamená, že... No, era Liverpoolu pek rokov No, ale vyhráli to aspoň jednou, že jo? No, Takže by měl, by měl krát. by ten titul. No tak, ale vyhráli to desetkrát, nikdo to nezajímá, že jo? Kamo, jak moc se radou fanoušci z titulu Bundesligy? No, hodně. No, tak to, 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 vidím, to vidím v té skupině. vyhráli titul, pak vypadli s Villarrealem, všichni byli nasraný. <laughs> a každý, každý byl to... úplně upíče, že vyhráli titul. Úplně nikoho to prostě. Mně to jedno. To, tam st... je to, to je asi stej, stejná úroveň, jak když Liverpool slaví League Cup, ty bylo. No. Takže tak. Něco jiného, ještě poslední věc, něco jiného by byla, kdyby se ozvala Barcelona nebo Real Madrid. Tam už by to bylo něco jiného. Samozřejmě Barca, Barca má prostě levu, že jo. Takže tam asi nic a Real má Benzemu, takže tam vlastně asi taky nic, i když za dva roky kdo ví. Ale tam by to bylo něco jiného, že tam by mi to jako dávalo smysl. Ale jinak ne. Jdem dál. <laughs> tak jsme se dohádali a teďka dejte tému a United, tak to úplně se neschodneme. Uh, United. Není pravda, že by byl některý z hráčů United v létě blízko přestupu do Newcastle. Uh, Scott McTominay nikdy nebyl na trhu k dispozici Donny Van de Beek nikdy s Newcastlem nejednal a také Jesse Lingard byl spojován s mnoha kluby ale poté se rozhodl přestoupit do Nottinghamu Forest uh, De Gea uh, to vlastně asi je kvůli tomu, že United teďka hrát s Newcastlem, co vlastně skončilo 0-0 tomu se asi dostaneme ještě mm, nebo pak je tam ten De a pak jsou nějaký přestupy tak pojďme, pojďme asi ten jako to, že někdo šel do Newcastle je asi úplně jedno jestli šel do Newcastle nebo do Nottinghamu nám je asi úplně jedno ale co, co, ten zápas s Zkoukal Jsi koukal to si na to, nebo si koukal spíš na to El Clasico? Tak jednak jednej, pro toho, kde komentátor čo rozprával. OK. jsem no, se musel napít, úplně vyschlo z huby z tvojich pičovin. Ty si jsi retard, pičovin. kámo. Napí to se, ať kdo píš ty hovna. <laughs> <laughs> jo. Takže musel jsem mít posledné slovo. Hmm. <laughs> Však jsem já to poslední já. já. To ještě někde vyťahnu dneska. Ježiši. No a... co <laughs> uh, jsi rozprával, vlastně jsem vlastně toho okay, Kejna v, v, v té hůbe. No, Když jsem pozeral ten zápas, United, zápas United, United Newcastle, co na to říkáš? Chcel bych som Newcastle, uh -huh. který pro mě predvědol taky, že výkon dvoch polčasov. Uh -huh. V tom prvom dokázali hrať vyrovnanou partiu z United, čo samozřejmě dokázal i Brentford, někdo povie, to áno, ale Zase United celkom maj, akože mají dobrou formu, ako dá sa povedať, že vyhrávajú. nie, že by jako drtili, ale akože nie sú úplně v prdeli uh -huh. a Newcastle dokázal fakt s nimi výrovnou že to nebylo, že betonujeme a s uh -huh. Aj jako většina musiel, že prostě proti nám zatvoria a dajú nám nějaké góly, jako ta Omonia, která brutálně bránila a skoro ještě vyhrala. Takže oni hrali fakt s nami první by som povedal, že celkom partiu, tam už len trafil tyčky, dokázali držať loptu v pohode. Druhý poločas preply do defenzívy, že stačí nám bodík mm -hmm. a prostě fungovalo jim to. Čiže stále by som fakt významně Newcastle, že jednoducho fakt zápas dvoch polčasov, jako ne, že by teraz v tom prvom hrali nějaké brutálne ofenzívne divadlo, to asi nie, ale dokázali pro mňa partiu a hrali veľmi dobře. Yeah. A v tom druhom počase prepli do defenzívy, United prakticky okrem dvoch veľkých šancí, do ničeho nepustili, samozřejmě byly to obrovské šance, mali z toho být góly, hmm. ale ducho, prostě ti hráči to nezvládli. A Newcastle, výborná remízka, pro mě jsou to jasný adept na nějaké sedmé místo, možná i vyšší. Hmm, víš než sedmí si nemyslím. To by museli vyhodit někoho ale z toho. Konferenční liga by tam možno mohla padnout. Jo, jo jako Newcastle hraje fakt, teďka to nebylo, ale oni hrají obecně hezký fotbal, že fakt hezký fotbal. Já se Newcastle se třeba rád podívám. A teďka to ukázali, že dokážu hrát i účelně. Takže... Jo. takže... Z... Že nie je to iba také, že máme jednu tvár, máme pekný fotbal Brighton, jo, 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 jo. ale nevíme, ale oni fakt vedia brutální brutálně do defenzí, vedě zatlačit, mají už čikovných hráčů, mm. škoda tých zranění, či už San Maximána, mm -hmm. Isaka, hej, teraz to bude dlouho mm -hmm. out, a dalších hráčů, to je velká škoda, že sú v plné sile, stále jim chýba nějaký krídelník, například jeden ještě. Ja nie je hotový, ale jednoducho ukázali brutální herný progres a za mě jednoducho patria už do té špičky, ale stále to ještě není je také, že ty vole, i hram s Newcastlem, že to už bude těžký zápas. Mm -hmm. Stále s to tým, který by si mal porazit. Jo, jo, souhlasím, souhlasím. Ale, ale jdou hezky nahoru a myslím si, že za příští rok bo zase posílí, zase budou silnější jo. a příští rok už by to klidně mohl být boj o top 6. Jo, myslím si to já. Tak, Fakt, jakože klobučik dole. Zároveň doplním ještě vyjadreně pana Ešvorta, to je myslím nějaký športový, jakýkoliv v Newcastle, nebo prostě má tam na starosti nějaký progres a on vlastně povedal, že utrácať 200 milionů pro nich nie je akože udržateľné. Nie, že by nemali peniaze, ale jedno, že finančná fair play ich limituje veľkým spôsobom. Takže som zvedavý, že či akým ďalším týmto smerom po Newcastle, že či oni aj nejakého hráča možno sem tam nepustia, už teraz v tejto prestavovej fáze, len preto, aby kúpili dvoch dalších. Jak je to možný, tak hodně se spekuluje o tom Gimarešovi, který ho ale pustí, no tak nechtějí, že jo? Na... jo? například, že by právě toho Gimareša, kterého koupili za 40, předali už teda za 80, hmm. A za těch 80 radši koupili dvou hráčů hmm. za 40 pojem v úvodzovkách, které bych ale posunul na vyšší úroveň. Ty vole, to bude těžký, že ten Gimareš je fakt famózně. Jo, to bude, samozřejmě je to vždycky riz, protože ty toho Gimareša nemusíš nahradit hmm. dobře. Samozřejmě může nahradit lepším hráčům, ale nemusí, ho nahradit horším hmm. hráčem. Hey, ale že je tam taká špekulácia, že aj takto by se to nejako mohlo uberať, mm. že Newcastle nebude iba kupovať drahých hráčov a predávať tých, ktorí sa nepresadili, ale že možno aj takýmto nejakým štýlom, lebo to jsou slova toho Ashworta, ktorý povedal fakt, že nie je to udržatelné míňať každých, každú cenu 200 miliónov, lebo fair play. Mm -hmm. No a další věc že oni nakupují mladých hráče v drtivý mm. většině, takže je tam i prostor pro ten prodej, že oni se můžou nechat 3-4 roky a prodat toho hráče. Jo. Takže tam jako proto prostor je, no. A jako to náročné. No určitě. No, budu to mít mnohem těžší než, než City nebo Chelsea, že v té době to prostě nebyla finanční fair play, že jo. Mhm. A nebo City to uměli mm. obejít ještě, no. Otázka, na kolko to veď a tu fair play. Mm. Otázka, jak, Llevo jak to dokážou prostě obejít, no. No. Nebo oni nesou vlastně v Evropě. No, ale v Evropě podle mě budou chtít bait prostě do dvou let, takže si to nemůžou dovolit teďka porušovat. Protože víš, že oni by to porušili, dostali by se do Evropy a vlastně by je vyhodili, že by to vlastně dával smysl. Oni právě se potřebují dostat do Evropy, aby měli větší finance. A mohli utrácet víc. No. Konferenční ligu by mohli uhrat v této sezóně. Tamky to poposouvat, hmm. ty poháry různé a tak. Já věřím tomu, tomu, já jim taky věřím, na to sedmý místo jim fakt věřím, že, že by tam klidně mohli být. Mm. Jo. Takže to mě jakoby smysl dává. A tvůj uh, názor na výkon United, nebo jako k výkonu United? Nic extra. Dve šance. Mali by z toho dva góly. Mm. Malo by 2-0 vymalované. Jednoducho, Rashford nemůže z peťky netrafiť bránu. To, to, to nejde. To prostě mal být gól a Fred zde to. Jednoducho ťažký zápas proti Newcastle. Ja som povedal, že Newcastle je super, trochu máš porazík, ale nie sú to darované 3 body. Hej, že prostě by mali vyhrať jednoznačne, ale jednoducho nevyužili dve šance, dvě obrovské šance. Mm -hmm. prostě. Protože ten zápas, ktorý fakt Newcastle taky nedá teraz 18 šancí. Možno keď si City dá 18 šancí. Mm -hmm ale fakt to už je Newcastle ukázal, že vedia to prepnúť, mají mm. majú výborné mužstvo, vedia výborně bránit, majú šikovného gólmana, šiko, šikovnou šikovnú zálohu a jednoducho, keď dostaneš pokiaľ šance, musíš ich premeniť, lebo oni ti tých šancí možno už nedají mm. až toľko ako nějaké mm -hmm. jiné mužstva. A oni na ty totálne zlyhali v koncovke. Mm. Rashford, Fred, deto. úplně. Mm. úplne. Fred sa prestrelil, Rashford netrafil bránu z 5 metrov, mm. plus ten neuznaný gol či si videl dneska video. Uh, jaký video? Pamětáš si, ako Roncek dostal žlutou kartu za to, že ty lopty? Jako myslíš v tom zápase s Newcastlem? No já ja vím, no vím, vím, vím. No a dneska mi Dan poslal do školy video. Mm. Můžeme si ho později potom. Mm -hmm. a tak se ho můžeme pustit vlastně na hero, okay. že jo? Ano, na hero. A oni vlastně ukázali, že sudí piskol do lopty mm -hmm. a vtedy hráč Newcastlu posunul loptu bránkárovi mm -hmm. a Ronaldo vykopol tu loptu. Co by znamenalo, že ten hráč rozohral. Lopta bola v re, a Ronaldo dal regulár, mm -hmm. Jako já jsem si taky říkal během toho, že to podle mě mělo platit, protože mě přišlo, uh, jak kdyby to fakt rozehrál ten hráč, no. Ale zase to bylo takový, že podle mě pade na pade, no. Že asi obhajitelný, že to jako neuznal. Že to... Uvidíš video, pověž názor. Ok. Tak se, no ok, podíváme se potom na hýrou na to, no. Uh, kde si to video vlastně můžeme i pustit no. no a ještě jedna věc by mě zajímala uh, na, názor na střídání Ronaldo Rashford Mně to nedávalo zmysel skrz toho že jednoducho blíží se konec zápasu a očekával jsem právě taky to herný prejau, že jednoducho budú tam centre, ktoré tam potom lietali hmm. a my dáme dole Ronska. No práve. To o tom mě jako hlavne deno, no. Jakože mě nejde o to, že... Ale na druhej straně no. strane Roncek nepovedol akože žiadny extra výkon. Mm -hmm. To je prvá podstatná vec. Druhá podstatná vec, zase z toho robí brutálna kauza, že šel Roncek dole. Tam kamera na něho ještě ukazovala stať 15 sekund, ako Roncek jo. je na lavičke a ako kýve hlavou alebo niečo a už z toho na, ideme zase robiť nejakú, nejakú obrovskú vedu. Mm -hmm. prostě Ronaldo nepodal žiadny špičkový výkon. Prakticky sa celý zápas nedostal do jednej šance. Tak nevidím důvod, proč by mal byť, nemal být vystraný na úkor jiných No, nejakých. takhle... Jako i... že hrál Anthony dobře, hrál že... Hral... No, Anthony za mě, ne... mě teď zrovna hrál dobře, za San... mě Sančovo příšerný že... zase. No, Sančovo příšerný opět, Ale zase nebylo to tak, že teraz ty vole... No, jde Roncek dole ty vole, který se dostává do šanci a Sančo tam ostává. No, jako... Vídeš, tak to nějak nebylo. No, takhle, koho by si vystřídal ty? Tej... Já jsem povedal, že já bych se na já to Ronska, jakože, právě kvůli tím cenám. Právě, že měde jde o. Roncek bol hráč posadit. No, to, on, to bychom, určitě, to, to, to jako 100%. Jako já neříkám, že předvedl dobrý výkon, to ne, ale spíš mi jde o to, že prostě dáš dolů Ronáda, pošleš tam Rashforda a začneš centrovat. To je úplný nesmysl. To je jako kdyby si tam dal Andy Kerola a posílal mu míče za obranu, a někomu uteče. No. To, to, je prostě, to nedává smysl. Pr prostě Rashford jednak v útoku je úplně jalovej, je tam úplně k hovnu. A když na něj centruješ, tak je ještě o to horší. Prostě to, hele, to, že to netrefil z těch pěti metrů, stane se dobrý. Věřím tomu, že kdyby tam prostě byl, byl Roncek, tak to je gol. Ale uh, spíš mi jde o to, že víš, že kdyby tohle udělal o poločas, tak to asi chápu víc než teďka. Víš, že kdyby to bylo o poločas, tak je to taky, že OK, Uh, je to, no není to do otevřený obrany, ale v uvozovkách do netak tak zavřený obrany a hráli jsme ještě po zemi. Ale potom v závěr, když jdeš centrovat a ty stáhneš Ronska na ty centry a necháš tam sancha, který je poslední dva měsíce absolutně příšerný, vůbec nechápu, co vůbec dělal v základu. Za mě jako, a ač Rašforda moc nemusím, tak Rašford si zasloužil by v základu místo sancha určitě za poslední výkony. Zraněně Rashford okay. proto nebol zařazen. Okay, okay. Alebo choroba, nejsem si jistý, ale prostě nebyl fit. Okay, okay. No tak to je asi jediný důvod, proč jako se Sancho dostal do základu před něj, protože jinak je že Rashford určitě momentální formou mnohem na tom líp než než Sancho. Ale každopádně to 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 vyměnění prostě za v tuhle chvíli, mě, to prostě mě nedávalo vůbec žádný smysl. A další věc byla, že prostě Sancho dohrál ten zápas. To je jako, víš, že já chápu, že tam není nějaká extra kvalita na lavisce a já nejsem za no stánce zastánce je. Elangy, ale upřímně Sancho je teďka fakt úplně v prdeli a já bych tam radši viděl, kdyby tam přišel někdo jiný. A ať už to byl někdo z těch mladíků, kdo tam byli, a nebo teoreticky i ten Elanga, i když toho Elangu, já bych radši tam viděl někoho jiného než Elangu. Ale byli tam, byl tam, tuším, že Garnáčo tam byl a ještě... Jo. Garnacho Pelistri a Elanga. No, tak, tak jeden z těch dvojice je Garnacho Bych si dovedl představit, že prostě Víš, že Sancho tam celý zápas nic neudělal, tak proč tam neposlat jednoho z nich? Elanga prostě na tenhle zápas by byl úplně jalovej, ten jako pokud nemá volný místo, kam může utíkat, tak je úplně k ničemu. Mm -hmm. Ale, ale, ale takže, takže jako, nevím, já, to je asi věc, která, která mě tam jakoby z tohohle pohledu chyběla a to střídání mě nedávalo vůbec smysl. No. Já jsem fakt čekal, no, tak, ale to... jsem já se zastávat, Ronska prostě hrál No dobře, ale sám si řekl, že by si vystřídal Sanča. Jo, já ale vravím, že zase mě z ale, Ne, ne, ale válku kál, nejde válku. o Ronaldo, tom, to, je jedno, mě jde o typologicky toho hráče. Jo, to, to, mě uprdilo, že to, Ronaldo vlastně to bula, nebo... Vlastně to byla prvá věc, kterou jsem povedal, že jednoducho o, potom se začali centrovat lopty, že to nedávalo smysl. Hmm. Hej, jako tím, já naprosto souhlasím, mm. jako jednoznačně. Jako takhle, kdyby, byl, kdyby jsme měli na lavičce prostě, koho jsme to měli, toho týpka? Kaványho. Třeba, kdyby jsme měli Kaványho, úplně to chápu, že tam jde. Úplně. A úplně v pohodě. Ronaldo neměl dobrý zápas, jde tam kavány, hráč do vápna, výborný výběr místa, dobrý hlavou, je yes, dává absolutní smysl. Ale Rašforda, který prostě ti dá góla akorát z protiútoku a, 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 centrovat na něj, to prostě fakt ne, to je v, jako nesmysl úplně. Nic, no. To bych tam dal De Jonga, kdybychom ho měli. Jo, úplně. Takže tak potom další, co tady bylo spojený s United, tak Decha oznamuje svůj záměr podepsat s United novou smlouvu. Chtěl bych tu zůstat více let a udělat rekordy, vyhrát trofé. Tohle je můj klub a tady se cítím dobře. Mám před sebou ještě mnoho let, cítím se sebevědomě. My uh, my jsme to řešili minule, ty seš hodně pro odchod Davida, že jo? Já si nemyslím, že to bude odchod priamy. Konec smlouvy prostě. Ale já jsem já som pre příchod nového bránkára. Jo a to se shodneme, to já taky. Úplně. A prostě ke ten bránkárně nebude chytat dobré, mě David. David, ale jednoducho, jeho hra noho a v včeračnom zápase bylo to No To bylo fakt v Teďka s tím byl úplně tragický zase. Kámo, jak tam navazlo toho Freda já dal Fredovi mezi tři tyvo, na vápno mezi tři lidi. A já úplně ty píčo. A kámo, když si potom viděl ještě, víš, co byl největší kontrast, že hned potom se hrál Liverpool City a tam si viděl tu rozhrávku těch O To je úlet prostě. Jo, je to úlet. A jednoducho, je to jeden z dôvodov, prečo my ani uh, aj nedokážeme hrať proti veľkým ústvám, pretože my to nakopněme vždycky, mm. hrát uh, hrať po zemi, si to vykombinovat. Samozřejmě nie je to iba chyba Dávida, je to chyba aj ostatných hráčov, ktorí ešte nemajú také kombinačné schopnosti alebo minimálne sebavedomie na to hrať takýto futbal. Ale jednoducho, začína to vždycky brankárom a když to brankár nakopne, tak může mať zadoje Lisandra Martineza, ale jednoducho, keď mu to ten brankár nenahrá, alebo mu to nahrá zle, tak ten Lisandro už viac nezmohl, že a musel nakopnúť on. Hmm. Čiže začína to od brankára, bravím, ťažko najdeme brankára, ktorý by možno chytil viacej jako David. Ako nie, že bol v této sezóně David úplne že nepriestrelný, ale stále chytá pomerne dobře. Má dobrú sezónu. No. Nejakú, nejakú, vyslovenie chybu neurobil okrem zápasu s Brentfordom. Hej, že chytá fakt akože dobre, nikdo mm se -hmm. nikto sa nemôže že by mal segeť alebo niečo. Určitě, Čiže možno po defenzívnej stránke trošku utrpíme, ale ak neutrpíme mnoho, tak možno oveľa viac získáme práve nějakým goalmanem, který vyhradnou. souhlasím, mm, souhlasím. Protože ten tým je minimálne, ho ideme skladať Varan dobre nie je úplne, že nevím, aký technik, ale proste oproti tým ostatným hráčom je dobrý obránca a má tam Lisandra Martineza, mm -hmm. že dokážeme hrať pekný futbal po zemi, ešte možno lepších krajných bekov, Máme kasemíra, máme Eriksena, máme, máme Bruna a to jsou hráči, kteří vedie hrát futbal po zemi. Je to tak. Proste aktuálne najslabší článok v hre nohou je prostě David. Krajní hmm. Beci, já ja, tě si myslím, že jim to moc nejde. A to je ko... docela dobrý v tomhle, ale zase. Ako celkom dobrý, nevím, že ne, ale když se měl že beriem Brankára, Obranu a těch dvoch záložníků plus Bruna, tak jednoznačně suverénně největší slabina v renohou, když rád tam tu základnou ideálnu jedenáctku, tak je decha. Možno Malási ale Dechelu by som vydal jako prvého, lebo máme teda toho Malasiu, ešte toho šova, který to celkom někdy aj vie kopnúť. Jo, to jo, Jo, 100% Dechel určite, no, to. Takže ak najdeme defenzívne podobného golmana, hmm. ale vysloveně o pek levelo lepšího hráča nohami, Dechel nebude budeme mať miesto v tíme a prostě bude sedieť a potom odídeť. Jo, a my by se právě líbilo to, aby přišel nový golman a jakoby zabojovali o tu pozici jedničky, aby to nebylo že pustíme Davida a automaticky přijde někdo nový. Jo a... Jo, Davidu jsem si nechal, a i kdyby přišel. Jo, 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 to, to, se shodnem, to se shodnem, to určitě jo, no. A potom poslední věc tady k United, tak uh, scouty United sledovali útočníka AC Milan Rafaela Lea, který byl v poslední době spojován také s Chelsea. Chtěl bys Lea do United nebo ne? Nevím. Kámo, on se teda dost Jako on. ranec, ale já ho viděl proti té Chelsea v tom druhém zápase. Jako on je famózní jeden na jednoho. Fakt famózní. To jako on, jak dokáže, obej, kolik dokáže obejít proti hráčů a jakým způsobem, s jakou, leh, s jakou lehkostí tam mával s Rhysem Jamesem. To jako jsou velké věci. Ale hrál z krídla, nehrál z rotu. No jasně, tak jako já to beru, že křídelník, že jo. A další věc... Ale, ale, můžu, jenom počkej, nech to ještě dokončit. No. Ale jeho řešení situace je tragický. Jakože... On vůbec nepřihrává ten borec. A to se nebavím o přihrávkách, jakoby, když je někde v okolí střely, ale on prostě ani na půlce pomalu nepřihrá. On je fakt tragický, co se týče uh, řešení, uh, řešení, situací. Jakoby. Jasně, je mladý, může se zlepšit. Je pravda, že v tom AC je suverénně největší hvězda. Mladý. Je mladý, stojí to na něm. V vodzoukách. Je mu dva, tak jemu 23, kámo. No, ty vole, tak... já, vím, no já vím, ale, ale prostě jakoby takhle teďka poprvé vlastně zažívá to, že je velká hvězda, hypuje se celosvětové, všichni ho řeší. A jasně chtěl se proti tý Chelsea ukázat, ale mně teda přijde, že extrémně soluje a extrémně kazí. A myslím si, že jako tohle, kdyby dělal u ten a tak ho ten hák zabije. Jako ještě minulý rok mali by 11 plus 10 v talianské sérii. No. To jsou čísla, které překonal i Berardi. No jo, věci. jo, souhlasím, souhlasím, no. Za mě Liao je dobrý hráč, kvalitní, teraz má 4 plus 5 v 9 zápasoch zápasech mm -hmm, mm -hmm. to je výborné jo. číslo, nevrávím, že ne. ale jednoducho, já ja tam cítím ten hype spojený s tím, že Liao je prostě, je prostě týpek. Jo. Vyzerá dobré, obléka se dobré, je to prostě, hráč, který půjta mediálnu pozornost. A vypadá dobře i na hřišti, jakoby to, jak jo. dělá kličky, tak to... Je to... A věš, ale celkově i ten marketing, věš, to Off-White, Mikino mm -hmm. a i všetko, prostě on je ten středobod pozornosti v AC Milanu. Mm -hmm. Prostě on a Žirut. No jasně, no. Abo Teo. Hej, ale Žirut už má za sebou tu éru, hej, ale on je prostě, Žirut je těž týpek, hej, Žirut je mal 23, tak momentálně Žirut je úplně, že top prehypovaný. Jo, akorát nedělá ne, tak. Jo, ale prostě bo, bo, dajme tomu, že bol by už takým modernějším útočníkom, hej, keby byl teda 23, mm. hej, že nebol by tím takým doklepávačem v úzovkách, mm. že by se brutálně hypoval tým, jako vyzerá, tým, aký má štýl a všechno. Mm. je to jisté. A tím nevím, že je zlý hráč, ale jednoducho je prehypovaný. Jo, to, to souhlasím. Já, já asi, když jsem ho viděl proti tý Chelsea, tak jako nechci říct, že bych ho vysloveně nechtěl, že on může jednou vyhrát zlatý míč. Ale nejsem z něho nadšený a 130 milionů bych za ní nedal. A já si ještě pamětám, jako rok dozadu, alebo rok a půl dozadu mu bylo vyčítané, že prostě ten kluk má úplně v no, ale to má kámo. Já jsem ho často označoval, že to je taký, že pro mě to je taký Marcial 2.0. Mm -hmm. Akože dokával, dokázal urobiť kľúčku, dokázal zrýchliť, dokázal dať gol, mm -hmm. ale často to mal úplně na jo. Ako Jako dobré, on už vyspel, přece on byl mladý, mm -hmm. čiže nějako vyspel aj on. Ale často působil a ještě možná i teda způsobí na hlisku, že fakt má úplně. Ale to má ne. kámo. To já jako když jsem, já, já bych měl hrozný nervy, kdyby, byl v United. Já si myslím, že on by byl fakt druhý druhý že že my bychom na ní oba měli totální nervy. Protože my oba máme prostě rádi hráče, který prostě styl Bruno, že, že prostě jasně umí směrem dopředu, ale umí i rozdat, umí jakoby neboj, nebojí, se ušpinit, běhat, nakopat i soupeře a tak. Že jako tyhle typy hráčů máme radši, ale zároveň to musí mít i techniku. Ale ono to prostě deskloubit. vy třeba Antony který mimochodem se velmi zlepšuje jeden na jednoho, jak jsem ho kritizoval na začátku, že on nechodí jeden na jednoho. Jo, začíná si tak se začíná věřit a začíná to zkoušet jeden na jednoho. Já neříkám, že to vždycky vyjde, ale začíná to zkoušet. A on na začátku to vůbec neskoušel. Teďka za mě s Newcastlem to byl možná jeho nejlepší zápas, nebo jeden z nejlepších. Jako je teda, neumí do toho kopnout pravou, no to jsem měl úplný nervy, jak tam jednou utekl utekl Burnovi a mohl tam krásně nacentrovat pravou, tam byl Roncek i, i Sancho volný a on to prostě zadrbal tou levačkou, to tam zasekával a už se stihli vrátit hráči. Ale Anton jde jakože dost nahoru s tím, že si začíná věřit a chodí jeden na jednoho, takže to je příjemný, příjemný zlepšení, ale proč o něm mluvím? Tak on je výborný technicky, ale je to taky týpek, který se nebojí rozdat. A nevadí mu, když prostě si mákne, mákne směrem dozadu. A to já mám... Na druhé straně podle mě by bylo dost smutné, kdyby Anthony nežíjadel proti Danovi Barnovi levé obraně. to, to je jako určitě taky. To jako. jako... <laughs> <laughs> on, on ho mal žrať rýchlostně, nedostával lopty. Prostě málo pro mě ještě většinu. Jo, to určitě. Prostě Den Barnes, je stoper, měj to nějaký rychlík. on má kvalitu a nevravím, mm. že nie ale podle mě Anthony ho má žrat. jo, dále, souhlasím, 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 to určitě jo. A, ale a s tím jakoby Leahem, já, já upřímně asi to není hráč trio, abych úplně chtěl. Jako když přijde do United, bylo by to takový, že OK, těšil bych se na něj, co předvede, ale myslím si, že bych na něj měl víc nervy, než bych, že bych se na něj, že bych první dva, tři měsíce z něho měl radost a pak bych na něj měl zbytek nervy. Pokud by hmm. se nějak samozřejmě neposunul, je furt mladý, může se posunout a tak dále, ale já si myslím, že, že, že fakt, že, že, to je takový ten typ hráče, který jakoby je prostě hodně marketingový. No. Je, ale má i kvalitu. No to bez zesporu, jo, ale osobně takhle, kdyby si s něho teďka rozhodnout, Leo uh, v létě za 120 bereš nebo ne, chceš nebo ne do, do United. 120? Aha. Ty, tak jako ono se spekuluje 130, že jo? Dobře, a tak dejme tomu kilo. Kilo, chceš ho nebo ne do A kdyby pokračoval taký výkonov, jak já 20, tak ano. Mm -hmm. To znamená, že by skončil kariéru, dajme tomu, kariéru, sezonu, dajme tomu, z 15 plus 20. OK, tak ty vole, měl kámo 15 jako... plus 20, tak to je zase něco jiného, že? No tak za má 4 plus 5 za 9 zápasů v sérii víš, tak jsem si dal, že krát 4. Uh -huh. Víš, tak to by byly čísla, poviem si, OK, když skončí 10 plus 11 jako endony, tak poviem si ne. Jako mm. italianská liga určitě lepšia jako holandská, to se asi zhodněme, ale 10 plus 10 u neočekává. Jo, no, Jako souhlasím. no, u mě, u mě taky musel být čísla mít fakt velký, aby... Zakal má 13 zápasů, 4 plus 8, mm. to jsou dobré yeah. čísla. Jak bude pokračovat, samozřejmě nedá krát 4 asistencí, mm -hmm. hej, to by mal... 32, to ně. Ale keby dal fakt, že 15 plus 20? Mm -hmm. Jo, to, to je takhle. Kdyby dal, jo, kdyby dal 15 plus 20, ho. tak taky, ale... A musel by ho chtít ten hák samozřejmě. No jasně, a musel by ho chtít ten hák. No. Ale o toho už je ten hák Ale, šek, ale jinak... Čímu, ten Liao sedí, jo, do čtyru, jo, jo, ale spíš se přikladním k tomu, že bych ho nechtěl, protože si nemyslím, že takýhle čísla bude mít. A já osobně bych ho spíš za těch 100 míčů nechtěl a šel bych radši po někom jiném. Jo. To je jako jiným typologicky jiným prostě hráči, no, Takže Juventus, vicepre... viceprezident. Jo, to je tvoje. Ne, jo, tvoje. Viceprezident Juventusu Pavel Nedvěd o budoucnosti Massimiliana Allegriho. Prezident se vyjadřil jasně o Allegriho budoucnosti. Povedal, že manažer zůstává. Víme, že nás čeká dlouhá cesta a potrvá nějaký čas, s kým se z této situace dostaneme. Mm, je to iba oddělování nevyhnutného. Mm -hmm. Myslím si. Možno sa mýlim, ale za mě Juventus progres pod Allegri mě urobí. Jako, my jsme se o tom bavili, že Allegri není, není trenér na to, aby budoval To je rokov už, odkedy, odkedy, točíme videa, to tvrdí. No jasně, no, že, a, že Allegri prostě není trenér, který má budovat mužstvo, ale... A víš, co má, to, víš, co má brutálně potěšilo, ale jakože fakt. No. Vím, že to byl názor pár lidí, jsem v skupině Juventusu, čítám si komentáre. Uh -huh. A byl tam jeden komentár, který kritizoval vyhodění Sariho kámo. Uh -huh. Že prostě povedal, no tak my jsme vyhodili Sariho Pirla, lebo ani Pirlo nebylo úplně jako, že prepal. On skončil čtvrtý, ale ten tým už byl v prvém. Uh -huh. hey, my jsme se z toho iba směli z toho Pirla, že, že ho vyhodili, protože, vieš, Pirlo, jako vezmeme ho hned jako manažera, vieš, a všichni mali také žurozové ale akože prepal to vyslovenie nebol. Skončil čtvrtý a vidíme, že ten tým jednoducho až čtvrté město možno bylo zázrak. To ne, ale to už zase, je jedno. Kámo. Spíš tohle je tragédie. Jako dobrý, ten tým, <coughs> není top, aby vyhrával Ligu mistru, ale na úrovni série a musí skončit v top 4. Musí prostě. Ta kvalita no, je Pidlo tam. skončil v top 4. Já vím. A jedno, jednoducho Pidlo by nedal čas na tu prestavbu mm. a možno by ho zrobil lepší jako Allegri. To se samozřejmě nedozvieme. To je len hypotéza. No, jasně. Ale kámo, Sari? Já ja jsem hovoril Sarijo, Ste tupci, že ste ho brali, a keď ste ho zobrali, hoci věn tam bol Ron, se chceli vyhrát Ligu Majestru, sari, nikdy Ligu Majestru nevyhrál mm. a všechny ty věci, a ja souhlasím, ale keď teraz čítáme tu kritiku, že Juventus nám ničil DNA a nevím čo všetko, že vlastně oni toho Ronska ani nechceli, mm. <coughs> tak vyhodili Sario. který potřebuje čas, kámo, a já ja, ja fakt verím tomu, že ak by Sarri mu dali čas, že ten Juventus byl úplně někde jiný, jako teraz. Juventus myslíš? Oh, sorry, Juventus. Jo, s tím to se shodneme. Kámo Sarri dokáže budovat mužstvo. Mal by financie v Juventuse, lebo ich mal. Dobre, Ligu majstru by nevyhrali, konec koncov, nevyhrali ju ani s Pirlom, nevyhrali ju ani s Alegrim, idú do prdele ještě viacej jako išli uh -huh. a so Sarin, ktorý má špecifický herný štýl, priznám sa, ale na Taliansko im sedí, by verím tomu, že by už tu nejakú krízu Malý dámu Jako s tím souhlasím, ale na druhou stranu, jako asi vlastně se zhodneme, ale na druhou stranu Sary je teďka v Láciu? Jo. Ale není to nějak úplně, že nic extra, že jo, jakože by úplně to nějak válcoval zase. Jak je na tom bez Láciu? Tak myslím, že je v Evropské lize, alebo v konferenčnej, že na roku skončili, myslím, pětý, ak se nemýlím. Koleto to jsou taky pátý teďka, no, jsou bod za Římem. Ale to zase jako, jakože zle. Ne, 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 není to špatný, jakoby je prostě před nima Neapol, Atalanta, AC a Řím. A zase nemůžeme sudit prostě Lácio teda, že jako kolky má skončit, víš, jakože. Tak takhle nějak asi okolo toho šestýho místa, no, někde prostě pátý, šestý místo by měl skončit Lácio. Když si vezmeš, jako že kde skončil Mourinho, jako z uh, AS Řím, víš, jako podle mě to jsou podobné můstva, vieš? Jo, jsou, jsou, tak on no, sary skončil před ním, mám pocit. No, minulý rok skončil Sari 5. Jo, jo, a, a Řím 6. mám pocit, no. No, víš, že to, to není zase. Ne, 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 jako neříkám, že je to špatný, ale že není to úplně jako, zázrak nějaký. Víš, jak třeba prostě. Zázrak to, atalanta. tak určitě to není zázrak, víš. Není to zázrak. Ale keď se pozrieme, tak uh, Inzagi trénoval Lácio těž dlouhé roky. Uh, skončil tu má nějaké 8. město, 5., 5., 8., 4., 6. města, čiže tak se nějak pohyboval mm -hmm. a išel do Interu Miláno. Dobře, nevyhrál tam minulého roku titul, skončil druhý. Teraz to je tiež také rozpačité, ale prostě nejakú prácu odviedol. A nie je to vyslovene prepal. Mm -hmm. A Sari je známy tým, že jednoducho dokázal vždycky vybudovať mužstvo, podle mm, mě. A na nejakom rankingu manažerov ho radíme asi před inzami. To určitě je, tak to je jednoznačně. Takže, nevím, ako mně se to páčilo, že konečně někdo pochopil, že už keď se angažoval ten Sari, oni všichni si ještě, lebo pro mě toto byl problém. Že fanoušikové Juventusu prehliadali, že oni už boli dávno v prdeli, len si to nechceli a mysleli si, že ještě i s tím starým idu vyhrát Ligu majstrov. Jo, no vlastně, jakoby, by. <coughs> že to byl jich problém, jo. že prostě oni už už tedy byli v prdeli, ale oni si to nechtěli přiznat a neuvědomovali si to. Neuvědomovali si to spíš, ne, že by to nechtěli přiznat, oni to neuvědomovali a vůbec o to nevěděli. A očekávali od Saryho obrovské věci, které už ani nebyly splnitelné. Mm -hmm. Podle mě. Jo. To isté bylo s Pirlom. S si robili srandu, ale to už byl skoro taky joke, mm -hmm. Ale s to začalo vlastně tam, podle mě. Že jednouko, Oni si mysleli, že do so Starým jdou ještě vyhrát ligu ale tu musím na to už dávno nemálo. Mm -hmm. A ťahal to Roncek. Či to někomu ale. No, nie. jasne. Ťahal to Roncek. A dneska mi někdo poslal brutálne gifko. Išel som na výuku a ještě mi nějak pípla zpráva, lebo jsem si pozeral. A bylo tam také uh, také video, já už to asi nenajdem, ale někud ti to opíšem, že prostě bylo také mesto, na které se rutil obrovský balvan. Mm -hmm. A byla tam taká kamenná postavička, taká nějaká která se snažila to město zachránit. Mm -hmm. Že ten kamen se rutil do tým kopsům a teraz ten kamenný chlápík se snažil jakože skočil, chytil ten kamen, nevyšlo mu to, zase rozběhl a těsně před tým mestom prostě ten kamen akože, chytil a ten kamen to mesto nezdemoloval. Mm -hmm. A on ako ho držal, tak zadkom zhodil jednu vežičku mm -hmm. a vlastně ty lidé toho mesta začali na něho jakože hádzať kamene a prostě jako na něho kýtať jako keby. A ten, a ten týpek to prostě držel, držel, držel ten kámeň, oni na něj stále házeli ty věci, toho města, uh -huh. a se na to ten típek vysral a ten kámen pustil a to město bylo zdemolované. <laughs> a to bylo právě to, že ta, jakože Juventus jde do prdele, ten kámen padá, Roncek ho drží, všichni kydají na Roncka mm. a až na to Roncek vyprdol a nakonec ten Juventus fakt je zničený. Mm -hmm. Jo, to, to je jako dobrý popis, no. A to Jo, to je jako docela hustý. A to video nebylo nějak spojený s Ronaldem. Ne to prostě bylo jako Ne, to právě že bylo jako že urobený urobené Reelsko na to, že jako to bylo v realitě právě Ronaldo versus Juventus. Jo, ta, okay, že vysloveně tam okay, okay. bylo. tam bylo, že Juventus byl ten kámen a ten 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 text Juventusa pohyboval s tím kámenem, mm. alebo Nějak tak, alebo že kríza se pohybovala s tím kamenem, Roncek byl ten týpek, ten slavnač kamený a potom bylo to město jakože Juventus. Jo, jo, chápu. <laughs> OK. Mm. Já vás Tak Takže no. tak. Jo ale úplně zase <coughs> som ztratil hlas. Je to tak. A stále ten Kane má ještě jedno poďalej. Mohl jít Sary do Bayernu a vyhrál by titul. S Žoržíkom na šestky? Ne, asi. Uh, Joao Felix. Situace je napjatá, protože Felix se hrát uh, více, zatímco Simeone v tuto chvíli věří více jiným hráčům. Atletico Madrid trvá na tom, že nemá v úmyslu Joao prodat, protože existuje výstupní klauzule ve výši 350 milionů eur. Jsem si vědom toho, že v létě se spekulovalo o Manchester United, ale z United nic nepokročilo ani nebylo nic konkrétního. Přesto si myslím, že by byl fantastickým podpisem pro mnoho evropských klubů, protože jeho potenciál je obrovský, to bylo zřejmé už v Benfice, takže doufám, že Atletico si a ponechá a bude mu věřit do budoucna. Kokos, kdyby k nám přišel Felix, tak bych asi tyhle, vyhodil televizi z okna. V žádném případě bych toho oborce nechtěl. Bystal By stál se 120 milionů a ani by nehrál, že jo? A nebo když, tak by tam dělal TikToky s Dybalou. <laughs> Proč aby by byl na, uh, by, byl na by no, <laughs> no na by tam utíkal. Ty, to je radši ten hraje Marcial, co neběhá vůbec. Kokos. No, Kamo Felix je jako jeden z těch případů, který jsme jako dokonale trefili. Že velký... Zatím. Zatím. A podle mě v os... se nikdy nic nezmění, ale... Ne. Ale... Ale vím si představit, že... Pro mě by Felix mal čínskou zdubka z, z Atletika Madrid. To, to tam neměl nikdy ani chodit. Nikdy. To je druhá věc. A že možno, když ještě zdubka, tak se ještě nějakou fotbalovou v nějakém lepším klube. A my jsme minule řešili, že je Conte. Cože? My jsme nás řešili, že je Conte. Já jsem spala, že Bayern, nebo něco tak, jako že jsem se snažil najít něco pro Conte. No. A já jsem úplně zavolal na Atletico Madrid. Jo, ale Simeon ho nikdy nevyhodí, kámo. Kámo, já ja vím, ale představ si Conteho v Atletiku Madrid, kámo. Ježo, to by bylo brutál, no. Kámo, tak on by tej Barse areálu, tak zatopil. Mm -hmm. Ty pičohe, kámo. Jako Conte v Atletiku Madrid, to bych si to bych se kámo podíval. Já to, jsem ja, to ja od ja odkedy mi to, nevím, či mi to někdo písal, alebo mi to iba napadlo mm -hmm. někdy v posteli, alebo kedy, ale odkedy mi ta myšlenka prebehla hlavou alebo prišla do mojej hlavy normálně Chcem, že by Conte odešel zo Spurs, že by Simeone ho vykopli a že by Conte trénoval, kamu Atletico Madrid a že by vydrbal aj Real, aj Barca prostě v tej <laughs> Jo, to je by byla to by prdel, no. Kos, by to nezměnilo ani jedním střídáním. <laughs> Kámo, brutálně. Jako držím hype runy 2023 United, As. už se blížíme do roku 2023, on to za chvíli přijde. Mm. Tak to o takom čase bude repre pauza na rok, ten hák u 8. místo vyhodí ho. Musí e, si asi a... doplušat, aby Jo, a tak to rovnako teraz idem tento prostě hype, Conte v Vatatatuko Madrid. Mm. Kámo, to by bylo něco geniálně. Jako jo, ale Simeoneho prostě to. Já neho vykopnu do prdele. Si nedovedu představit. A... Já si myslím, že Simeone, a... Kámo, jakoby, tam klidně může být další 10 let. Týba. Kámo, Conte mu by zaplatili, dali mu 30 milionů, jako má Simeone. Mm že platovo by mu splnili. Atleti jsou blázni, oni míjají ty peníze. šílen, co oni by mu kupovali. Jo, jo prostě, koupili úplně kohokoliv. Ten káder je prostě, ko, to je prostě konte Kámo A Conte musí jít do Atletika stoj, čo stoj. A normálně, já ja by som si kúpil Atletika, pozeral bych se na nich a fandil by som ich, aby som ostral celý Real Madrid, který tajně podporujem a Barcelonu nenávidím. Ostral by som na celý Real Madrid a fandil mm -hmm. by som Atletiku len kvůli tomu, že by ta La Liga prostě byla Tu uh, Kámo, to, to už by tě nehitovali jenom fanoušci Barcelony, ale i Real Madrid. Ale získal bych som fanúšikov Atletika Madrid, pozor. No a tak těch je ty vole ešte mě fanúšku City. To 2. Jsem rád, že chápeš humor. <laughs> takže... <laughs> takže, tak... <laughs> takže Conte Atleti 2023. A, Af... Felix, do... kámo, jakože já bych se... Někde ho, me... ho někde preč do Portugalska. No <laughs> no <bych> Portugal. <laughs> ne, já bych se ho mega dovedl představit v City. Tam si myslím... Já v Benfike. Že, ale, ale jakože vážně, že v City bych se ho fakt dovedl představit, že fotbalově by tam podle mě seděl. Jako jasně, že by nehrál základu. Ale, na pozici dejme tomu jakoby první volba buď za Bernarda nebo Kevina. To si dovedu představit, kdyby Gundo odešel. Samozřejmě Gundo vím, že je jiný typ fotbalisty, bla, bla, bla ale to je tam už Kevin Phillips o tohohle, že jo? Já si ho vám představit výborně v formaci 3-4-1-2 pod kontem. <laughs> Felix jako ten Lautaro Martinez v odzoukách. Jo. Jako teoreticky, bym... Jako by, jo, a nebo kde se ještě dovedu představit taky Arsenal, tam by potom jak jaký hrál výborně. Jo, ale to 3-4-1-2 pod tím kontem. Ve španělské ligě. Proč ho ne? Ještě z něj udělá defenzivního záležníka jak Seriksena. Je <laughs> to ne. 3-4-1-2, pěkně. No, tak, tak, tak. Uh, MS v Kataru, pojď. MS v Kataru. Velkým problémem byla otázka alkoholu. Čo ty začínáme? Alkoholu. V Kataru je podle pravidel moslimského náboženstva zakazané pít alkohol na verejných místech. Však zakazané pít alkohol na verejných místech je všade. Fanoušikové proto mohli pít len nealko v hotelových baroch. Organizátory však našli riešenie tejto situácie a umožnili nákup alkoholu vo fanúšikovských zónách. na špeciálne vyhradených miestach mimo štadiónov. Podle generálneho riaditeľa MS budú k dispozici aj špeciálne zóny, ktoré umožňa fanúšikom vytriezvieť. <laughs> Viem, že existujú plány na vytvorenie miest, kde môžu ga vytriezvieť, ak požívajú alkohol. No už vidíš, ako nejakého ožratého kreténa udržíš někde v nejakej klietke, ty vole. No akože, ty píčo, hej, to jsou tak kokocké nápady, je prepáče za slovník, ale jednoducho, no predstav si proste borca s tromi promile a mu povieš, kámo, tu stoj, lebo tu musíš vytriezveť. No určitě ťa bude počúvať. No, prostě ty pičoj. Bude to preto, aby ste sa uistili, že sú v bezpečí a že s nimi nenastanú žiadne problémy. Myslím, že je to dobrý nápad, podal v rozhovore pre Sky News. No akože to, je to kretén, prostě nikdy nevidel ožratého debila. No ale va... No, ty... Kámo, no, nakreslím ti ty vole s kriedou, alebo nebo tím, alebo nech aj to je jedno. A povieš ožratému, tu stoj. Hmm. Čo ti pově, že ti robí Ne, já ja chcem mi preč. <laughs> Len z principu ti to mm. pověš, to prostě, ale potom po těch prelezí, to bude jedno, on ho zbůra, keď bude retardovaný, mm. chápeš ma. A čo budu potom po ní střelat s guľovnicou, ty vole? Jako vím, že na to jsou tam zvyknutí niektorí obyvatelia, že po nich strieľajú, ale tak, ale jakože zase nemůže, teda ti tam všetkých pozabí. Ja? <laughs> Ako zamknite opitých angličanov prostě někde za plot no jakože já ja nechcem, že tam prostě tam to bude zvěrně, tam se pozabíjají mezi sebou mm. prostě <laughs> jediná šance, šanca dajte ich na napušt někde dajte ich na napušt, ohraďte ich dobře, stávať možno neutečú, lebo bude jakože fest teplo <laughs> ale kámo, Akože dohali někde, no já ja, ja si to nevím představit, <laughs> já ja, taky ne, ty vole jako prostě já jsem to úplně hotový, teraz jsem to prečítal a mám dost Jo, to je to zajímavý, no, ty vole. Možná kvůli tomu tam přijedu podívat a půjdu tam chlastat, ty vole. <laughs> <laughs> Jenom abych zjistil, jaký to je. A já pojďte na, to, na, tom vodítku, že tam budu dělat pikaní na vodní práže, nechoď. Když prekročíš tu čiaru, tak ťa zastrem, jaký kokot. A nastreli, já je a mi to jedno. <laughs> <laughs> Prestaň. Je, chci to tranku. Zakupím vlastně ten, to vodítko s tou elektrikou, víš, bych kopat. kopat. Ty jsi idiot, prostě, že nejdi. No tak jak, čo jiné by to Já nevím teda? nic. Jak jo, ty jo. Potom je tam taky pláč, že se tam musíš tak zožrat, že nevíš chodit a prostě tu čaru neprekročíš. Do frdele. Uh, poslední... A on ještě ti kretén pově, že to je prostě pro úplně dobrý návod. No, <laughs> <laughs> Já. Ty pičo, už vidím těch Poliaků, prostě, co jsou taky z jako my Slováci a Česi, jako <laughs> oni jich budou počúvat. Yeah, kokos. No, já jsem uh, ten... Jonathan David je z devíti góly nejlepším střelcem League One. V minulosti si ho vyhledl Arsenal a Tottenham a očekávám, že v blízké budoucnosti bude opět jedním z hlavních sledovaných hráčů na trhu. Uvidíme, zda se něco stane v lednu nebo příští léto. U žádného klubu zatím není nic pokročilého, ale Jonathan může být velkým jménem na trhu, protože byl k dispozici už v létě za 35 až 40 milionů euro. Podle mého osobního názoru, pokud ho nějaký klub za tuto částku podepíše, může to být fantastický obchod, to říkal Fabrizio Romano. Ty vole, on byl k dispozici za 40, já se, se spekuloval 60-70 za něj. 60-70 se 60, spekulovalo celý čas právě, Taky no. mi přijde. Jako podle mě za 35, by ho okamžitě někdo vzal, protože za 35 čel z Kamaka, ty vole. No 35 by se mu vládl do United. Jo, taky, úplně. No 35 to je nic. Jo, hned, no. To jsou dva jasolanky. Teď jsem to ve, chtěl to říct, jas... přísah, že jsem to chtěl říct. Dva jasolanky, ještě, ještě ti zbyde uh, 5 milionů na, na, na opravu záchodu. Na ten plotík alkoholový. Jo, jo, na alkoholový plotík. <laughs> a možná ještě nějakou a s nějakou hliadkou a Jo, to, ty jo, tam hele za 5 milionů le, euro tam klidně půjdu hlídat. A <laughs> Jo, není problém, za jo. 5 milionů euro, ty jo, tam budu celý týden. Já nevím, v katare jsem to zvyknutý, takže to nějak. No, máme všechno, ne? <clears throat> jo. Takže, ty vole. Dneska to bylo taky akčnější rozkecáno. <laughs> No, já jsem jakože vytočený. A ne z toho Kejna, ale z toho plotíka. Jako prostě. Jo, yes, z plotíka, aha, já myslím, že se prostě <tějný> Kejna Kus. Kus. Ne, Prison Break, Michael Scofield, ty vole, tady pojď so mnou, ty vole. No, hele, děkujem všem, kdo koukali. My se teďka přesouváme na Hero Hero, kde máme teda další témata, vyhodnotíme si ty typy, podíváme se na El Clasico, City Liverpool, Kepu, Kepovo zákroky, Maguireovo faily, ještě na něco tam díváme. No zdraví. Jo, ru, ru, rubrika, rubrika nakládáno, kde naložíme dneska Bapemu a Šavimu. A asi všetko. Otázky, jo, od, od fanoušků. máme tam ještě asi věci na hodinu. Snáš. No to minimálně jako no. Na hodinu. No, to to jako na hodinu tam já jsou. Já už přestávám, já mám úplně sucho v hrdle, já jsem vytočený s tím Kejnom, s těmi fanoušikmi, ty vole, úplně. Kluku, ty jsi úplně nervózní kluk. No jsem, ty vole. Hmm. OK, tak jo, mějte se, ahoj, vidíme se na Hero Hero. Je to tak...